pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Písnička dozněla a já musím říci, že už Vítka s panem VK máme připravené, máme je na drátě, takže panové Vítku, pane VK, oba vás vítám a myslím si, že je na čase opřít se do toho. Tak dobrý den, dobrý večer a dobrý poslech. Ahoj Petře, zdravím tě, zdravím všechny naše posluchače, čtenáře Aeronetu, díky, že jste se k nám připojili, jako tradičně dnešní pátek začínáme už tedy relativně brzy, příště to bude snad ještě o pár minutek lepší, my jsme museli ještě projednat něco mimo rádio, mimo éter, takže budeme se snažit to dohonit. Každopádně zdravím vás všechny a ahoj VK. No, ahoj Vítku, ahoj Petře, také zdravím všechny posluchače a svobodného vysílače, všechny čtenáře Aeronetu.cz. Pustíme se hned do prvních témat, bude to dneska velice bohaté, velice rozsáhlé, takže se nebudeme zdržovat, přeji krásný pěkný večer. Už je to tady. Vaše děti dnes nešly do školy, pražský radní pro školství Vít Schindler je poslal stávkovat za klimatickou agendu podle vzoru Grety Thunberg. Rodiče o této akci samozřejmě nevěděli předem a stávky se budou konat každý pátek. Pražský radní za Piráty Vít Schindler poslal dopis a tím je to dané. Andrej Babiš poletí do New Yorku na konferenci o klimatu a do roku 2050 chtějí globalisté dosáhnout uhlíkové neutrality. Jenomže má to takový háček. To by museli globalisté zakázat všechna auta, všechny komíny, všechny krávy a prasata a lidé by museli přestat jezdit a přestat létat. To přece nejde, nebo snad ano, co tímto sledují? No, já bych jenom opravil jméno pana radního, je to pan Vít Schimral. Schimral, aby... aha. No, aby nás někdo... Já jsem si to ještě teď kontroloval pro jistotu, jestli opravdu to tak je. Takže... Já jsem si to jméno nezapamatoval, omlouvám se. No, jasně. Ale jak já říkám, tohleto už zkrátka jenom se potvrzuje, že vždycky my tady o něčem hovoříme v nějakém předstihu. Ten předstih může být několik týdnů, několik měsíců, zhruba někdy dokonce několik let, ale nakonec vlastně ty procesy se začnou jakoby realizovat. A lidé potom se na to dívají jako na něco úplně nového. Všichni si vzpomínají, bylo to na jaře tohoto roku, před létem, těsně, vlastně de facto byl květen, byl v květnu. Mluvili jsme tady, myslím poprvé, to byly ty velké pořady o Gretě Thunberg. O této, řekněme, mentálně postižené dívce ze Švédska, která je indoktrinovaná svými sfašizovanými rodiči, kteří jsou
naprostý blázni, šílenci, ekologičtí aktivisté, kteří takto naočkovali svoji vlastní dceru, která navíc, kvůli tomu, že vyrůstala a vyrůstá ve velice zvláštní rodině, tak se to odrazilo na její psychice, došlo k rozvinutí Aspergerova syndromu. Ona se budí v noci, ona to uváděla pro média, že vlastně tady ten problém má od nějakých 10 let, sice už jako, že nějaké známky byly od 8, ale že to má od 10 let, a že najednou se začala budit a měla pocit, že se dusí, protože na planetě Zemi ubývá kyslík a naopak přibývá oxidu uhličitého, CO2. A měla tak velká traumata, že se začala zajímat o ekologii a zjišťovala, že planeta umírá. A že se všichni na povrchu planety udusíme. Budeme se chytat za hrdla, má prý divoké sny, že vidí vize, jak lidé leží na zemi, miliony lidí leží na zemi, chytají se za krky a dusí se, protože planeta je naplněna ze 100% CO2. Poslední molekula kyslíku byla spotřebována a planeta umírá. A je z toho tak vyděšená, že se rozhodla, že na základě těchto strašlivých vizí, které má ve snech, že přestane chodit do školy v pátek a že začne stávkovat. Já jsem z toho jejího povídání, které měla pro MSNBC, jsem pochopil, že ona byla připojena zhruba 2x nebo 3x do projektoru. To je zrůdnost. Děti nesmí toto zařízení použít. Ale oni ji připojili. Výsledek vidíte, máte zničený dítě před vlastníma očima. Mentálně postižen. Po několika použitích tohoto zařízení. Syndikát. A proto ji používají. Oni nemají problém zlikvidovat život a zdraví dítěte. Nemají problém říct vám, abyste se požírali mezi sebou. Abyste se stali kanibaly ve jménu dosažení takzvané uhlíkové neutrality. To znamená, že civilizace vyrobí stejný objem CO2 jako planeta je schopná potom redukovat a zpracovat skrze fotosyntézu, tedy znovu rozložit CO2 na kyslík a glukózu pomocí fotosyntézy. A aby tohoto bylo dosaženo, tak budou muset být do roku 2050 přijaty naprosto drakonické scénáře a drakonická opatření. Ten začátek je již tady. Pražské zastupitelstvo rozhodlo, je to novinka, usnesení Pražské radnice z dnešního dne, nebo ze včerejška. Pražští radní rozhodli, že od roku 2020 se nebude smět v Praze již topit pevnými palivy, které nemají certifikace a které nemají odsyření a tak dále. V normálních kamnech, které mají normální komín, sopouch a kouř jde ven, už nebudete moci topit ani dřevem, ani uhlím, vůbec ničím. Je to novinka. A už je to tady. Mohlo by se říct. Mně se to nevešlo, už to umístit do článku, se neměl čas, ale je to novinka. Teď jsem se to dozvěděl. Takže vidíte, už je to jakoby tady. Už je to v prostoru našich vlastních životů. Už nám v podstatě berou i možnost zatopit se normálními palivy, klasickými, které vás napadnou. To znamená dřevo, které si vezmete někde, já nevím, si koupíte, nebo si někde nařežete někde v lese, nebo nějaké suché stromy, nějaké soušky ostáhnete a rozřežete a potom s tím topíte. Je to relativně ekologické, ale zkrátka ekologické ne dostatečně, protože to produkuje emise CO2, kouře, samozřejmě to popílek, ale to není to důležité, především CO2. A oni to už zakázali v Praze. To znamená, čím budou ti lidé topit? No, přátelé, jsou jenom dvě možnosti, dvě alternativy, čím se dá topit, když vám zakáží uhlí a zakáží vám dřevo. Je možné topit pouze zemním plynem anebo elektřinou. Jsou dvě jediné možnosti.
No a jistě víte, že tady v Německu německá vláda se rozhodla pro systém plynofikace. Z tohoto důvodu se staví druhá linka, druhá větev ropovodu z Ruska, tedy ropovodu plynovodu z Ruska. Nord Stream 2 již je v provozu Nord Stream 1 mnoho let, takže Německo se chce napojit na plynofikaci a nahradit a provést revitalizaci všech bývalých uhelných elektráren a předělat je na v podstatě plynové elektrárny. Protože emise ze spalování zemního plynu jsou velice nízké, i když také samozřejmě jsou, ale jsou mnohem nižší. Nicméně mají nějaký takzvaný karbonový footprint, to znamená nějakou uhlíkovou stopu. A aby bylo dosaženo oné uhlíkové rovnováhy, nebo řekněme neutrality roku 2050, tak by musela celá civilizace se zbavit všech osobních automobilů, všech nákladních automobilů, všech motorových vlaků, všech letadel, všech nákladních lodí, všech traktorů, všech stavebních strojů, všech naprosto zařízení a řekněme strojů, které fungují na spalování fosilních paliv, to znamená nejčastěji na benzín a naftu. No a všechno toto by mělo být nahrazeno elektrickými náhradami těchto strojů, které ovšem jsou s obrovským a velkým a mohutným otazníkem, protože elektřina jako sama o sobě a za použití elektrických motorů je s určitou, řekněme, účinností, která je sice zajímavá, je účinnější než třeba spalovací motor, o něco účinnější, ale problém je v tom, že ta elektřina se musí nejprve někde nějakým způsobem vyrobit a na rozdíl, a to je ten největší problém, který nastane, ten nejmohutnější problém, na rozdíl od fosilních paliv, jako je ropa, to znamená a z ní tedy vyrobený potom benzín a nafta, tak na rozdíl tedy od těchto fosilních paliv elektřina se nedá žádným rozumným, úsporným a dlouhodobě trvanlivým způsobem uložit. Nedá se uskladnit. Baterie nejsou řešením, a to z toho důvodu, že když vyrobíte energii a vložíte na vstupu 100 GW výkonu, nebo respektive lépe řečeno příkonu, tak výkon, který vlastně vyrobíte, tak když ho i nakrásně uložíte do nějakého obrovského počtu několika milionů litium-iontových baterií, tak ty baterie postupně se začnou samovolně vybíjet. Samozřejmě, že to není ze dne na den, ale postupně. To znamená, je to stejné, jako kdybyste si dnes koupili kanistr benzínu, uzavřeli ho a dali ho někam ostatně třeba na dobu 5 let, tak ten benzín za těch 5 let tam stále bude. Samozřejmě, že podle kvality toho benzínu bude mít horší kvalitu, protože se v něm rozloží biologické látky, většinou ten etanol, který je tam přidaný do toho. Ale pokud by tam nebyl přidávaný etanol, tak ten benzín v podstatě má neomezenou dobu trvanlivosti. Jediné, co potom uděláte, je, že v tom kanistru musíte ten benzín pořádně s ním zatřepat a promíchat, když je dlouhodobě ustálý, protože se v něm vlastně sráží parafíny. Není to ani doporučováno, ale zkrátka poměrně dlouhou dobu vám ta paliva vydrží. U elektřiny to není možné. A přesně tohleto je v podstatě cílem globalistů. Možná jste zjistili, že v poslední době globalisté dělají takzvanou plánovanou nebo takzvané plánované zastarávání. Věci vám úmyslně se kazí. Výrobci do nich montují takzvaná kurvítka, která vám po určité době vaše zařízení zkazí. Uběhnou 2 roky záruční lhuty a najednou přesně po 2 letech vám zařízení přestane fungovat. Je to kvůli tomu, že se v zařízení aktivovalo kurvítko, které vás má donutit zařízení vyhodit a koupit nové. Z tohoto samého důvodu přestali výrobci mobilních telefonů vyrábět telefony s vyměnitelnými bateriemi.
znamená, že jste odkryli zadní pouzdro telefonu a dali jste tam novou baterku a zaklapli pouzdro. Dneska už žádné takové telefony, kromě těch nejjednodušších a nejlevnější, nejprimitivnější telefonů, ty ještě ano, ale u těch většiny smartphonů už to zkrátka dneska takhle není. Všechny jsou natvrdo a velmi komplikovaně zality a zalisovány do kompaktního telefonu, který sice lze rozebrat, ale pouze na specializovaném zařízení pomocí nahřátí vlastně toho lepidla, vlastně odkrytí toho těla pomocí přísavky, jsou na to speciální toolkity, takže ano, to jde, ale tohle to si neudělá jako obyčejný člověk, musí s tím jít do nějaké opravny, do nějakého servisu, tam jsou odborníci, musí za to zaplatit a mnoho lidí to vůbec dělat ani tak to nebude. To znamená, po 2 letech si kupujete automaticky nový telefon. A kdyby náhodou se stalo, že byste se nerozhodli koupit nový telefon, tak oni vám to takzvaně ještě udělají ještě komplikovanější v tom, že telefon se vám postupně začne zpomalovat. To je věc, při které byla přestižena společnost Apple před 5 rokem, když se zjistilo, že po několika cyklech, zhruba po 80 až 120 nabíjecích cyklech, začíná Apple zpomalovat telefony iPhone kvůli tomu, že stárne baterie. To znamená, začal se vám snižovat výkon telefonu, snižovat takt procesoru telefonu. V společnosti Apple hrozily žaloby, takže ona to potom zrušila, to kurvítko, které měla ve firmwareu nainstalovaný ve všech vlastně od verze, myslím, iPhoneu, iOS 11, verze 11.8 nebo 11.9, nevím, přesně, nebo před 5 rokem, to byla kauza. A tam oni to potom odstranili, ale zkrátka se ukazuje, že i ty největší globalistické firmy se snaží o takzvané plánované zastarávání produktů. No a proč vlastně o tomto mluvíme, o takovémto systému? No, jde o to, že globalisté chtějí, aby v budoucnu celý svět byl závislý na elektřině. Proč? Protože elektřinu si nemůžete jako v tom kanistru uskladnit. Musíte tedy neustále tu elektřinu kupovat, neustále za ty aktuální ceny, za které se prodává. A protože si ji nemůžete uskladnit doma, musíte se připojit k nějakému rozvodnému systému, tak vás mohou kontrolovat distribuční společnosti, jestli máte právo nabít si své auto, nebo to znamená rovná se posunout se a přesunout se někam, nebo jestli to právo nemáte. To znamená, když všechno bude na elektřinu, tak ztratíte svobodu, protože distribuce elektřiny bude centralizovaná. I když budou podporovat fotovoltaické systémy, tak vám nebudou dovolovat ostrovní fotovoltaické systémy, jako se zakazují v západních zemích ostrovní fotovoltaiky. To je zase na jiné téma, to bychom zaběhli úplně někam jinam, ale postupně lidé dostávají překážky za to, že se odpojí od ústředního gridu, to znamená od sítě, odpojí se a vytvoří si ostrovní fotovoltaiku. Tady v Německu je teď zase jako zákon, který je jenom v návrhu, ale to je fašizace samozřejmě, který vlastně říká, že lidé, kteří by byli v ostrovní fotovoltaice, tak jelikož se odmítají podílet na společenské redistribuci energetického výkonu přijímaného ze slunce, to znamená podílet se na ekologickém, řekněme, redistribučním rámci rozvodu čisté energie do společnosti, tak tito lidé by byli zatíženi daněmi. To znamená tím, že nejsou v gridu, nejsou v síti a jejich fotovoltaické panely nejsou v síti a jejich barák není v síti, tak by na ně byly uvalovány sankce a daně. No a to už není demokracie, to je sfašizovaná společnost. Někdo vám říká, že se musíte stát členem sociálně komunistické nebo komunitní, i když spíše komunistické společnosti, kde všechno, co máte, patří všem. Vy zakoupíte fotovoltaické panely, chcete se odstřihnout od gridu,
To znamená od ČEZu, od všech těch lemplů a všech těch vohnoutů, kteří vám neustále zvyšují ceny energii a takzvaně si dělat elektřinu zadarmo ze slunce. A oni vám to zdaní, protože tím, že se odpojíte od gridu, tak de facto jim likvidujete systém. Když to uděláte vy, udělají to další v okolí, tak též se odpojí. A tím dojde k rozbití gridu, to znamená sítě rozvodné. To oni nemohou dopustit. Proto ten návrh tady je v Bundestagu, že toto by bylo vlastně sankcionováno skrze daně. No a proto si to lidi rozmyslí, znamená, budou nadále připojeni k síti, jo, k rozvodům a budou třeba jako vyrábět na střeše fotovoltaiku a budou ji pouštět do sítě. No a budou za to mít nějakou slevu a tak dále a tak dále. Jako je to realizované vlastně dneska v běžném provozu. Některé rodiny to tak mají. Ale tohle to jenom ukazuje na to, že oni vám nechtějí dovolit, abyste byli off-grid, abyste byli mimo síť, mimo systém. Proto chtějí taktéž globalčiky zavést takzvaný nepodmíněný základní příjem. Oni spatřují bezdomovcích bezpečnostní hrozbu, protože vědí, že práce bude méně a méně vzhledem ke čtvrté průmyslové revoluci a vzhledem k tomu, že robotizace, automatizace začne lidem brát zaměstnání a práci. Tak budou chtít lidi udržet v systému, proto jim dají peníze zadarmo. To je ten nepodmíněný příjem, o kterém se hovoří mimochodem i v Aachenské smlouvě mezi Francií a Německem, že v rámci takzvaného fiskálního evropského paktu, což je de facto reforma daní, daňová, celoevropská, by lidé měli nárok na nějakou formu v podstatě nepodmíněné mzdy, nebo nepodmíněné mzdy, ale nepodmíněného příjmu. To znamená, že bez ohledu na to, jestli máte práci nebo nemáte práci, tak by se dostávali nějaké peníze. A to není nějaká jakoby solidarita nebo nějaký benefit, že by vám blahoskloně chtěli dávat peníze. Oni vás chtějí udržet uvnitř systému, aby vás měli pod kontrolou. Protože když vypadnete ze systému, ze sítě, buď se odpojíte z gridu elektrického a jste v ostrovním systému, nejste závislí na státu. Nebo když vypadnete ze zaměstnaneckého cyklu a jste na ulici jako bezdomovec, jste zase mimo systém, tak oni nad váma ve všech těchto případech ztrácí kontrolu. Z tohoto důvodu všechny procesy, které probíhají, vedou k organizování a k zorganizování celého světa pod světovým řízením jednoho domu, domu Sion. To je jejich proces, protože to budou sionistické banky, které vám budou vyplácet tu nepodmíněnou mzdu nebo ten nepodmíněný plat. To je součástí Aachenské dohody, Aachenské smlouvy mezi Německem a Francií. Takže když vidíte, že pražský radní se rozhodne, že napíše papír, rozešle papír všem ředitelům škol v Praze a řekne jim, zdůvodní to a řekne, omluvte a omlouvejte prosím zameškané páteční hodiny těchto studentů každý pátek, protože oni si to doženou, ale oni mají vyšší úkol. Oni musí jít demonstrovat za ochranu klimatu, protože se blíží, on napíše dokonce v tom papíru, on píše o apokalypse. Dámy a pánové, jestliže pražský radní za Piráty píše oficiálně na hlavičkovém papíru pražské radnice o apokalypsách a používá tam stejná podobná přirovnání, no tak, dámy a pánové, to je vymalováno, to je hotovo. Člověk, který mluví o apokalypse, má pod kontrolou vaše děti. No jestli jste s tím jako v pohodě, já bych teda v pohodě nebyl. Kdybych já se dozvěděl, že nějaký radní, že moje nezletilé dítě posílá někam dopryč, bez dozoru, na nějaké politické akce a zdůvodňuje to nějakými apokalypsami v papírech, které rozesílá ředitelům škol, tak by se u mě rozsvítil takový červený vykřičník, že okamžitě dítě by šlo ze školy. Okamžitě by ho dal jinam. Tohle to si musí rodiče kontrolovat. A protože jsme dostali do redakce
e-maily, to lidi, že jsme se to dozvěděli. No, že se dozvěděli až teprve z médií, že její vlastní děti byly účastny demonstrací v Praze, takzvané této akce Fridays for Future. Takže to je ta akce Greta Thunberg. Ve všech evropských zemích se to pořádá. A pořádají to samozřejmě neziskové organizace, Děti země, pořádají to různé neziskovky. V každé zemi to organizují. De facto v každém městě to organizují jiné organizace. Ale zkrátka neorganizují to školy. Pozor. Školy to neorganizují. Já neříkám, že se to nemůže stát, že někde škola by to oznámila, ale pozor, to by to potom škola musela oznámit rodičům. No a z těch e-mailů, které jsme dostali, to jasně vyplývá, že rodiče o tom nevěděli ani od školy a ani od svých vlastních dětí, které jim to samozřejmě neřekly. Takže co to znamená? No, pražský radní organizuje mimoškolní aktivity v době vyučování vašich vlastních dětí. Zdůrazňuje nezletilých dětí. No a proto nám vlastně napsali, že budou vlastně kontaktovat i jako právní poradenství a právní poradny, že se obrátí vlastně na právníky, jestli tohleto jako fakt je možné, aby tohleto vůbec bylo akceptováno, aby škola mohla bez vědomí rodičů uvolňovat nezletilé děti v době vyučování a nějaké politické a spolitizované akce. Protože jestliže děti nemohou volit, jestliže nejsou ještě v podstatě plnoleté a jestliže jsou ve škole a mají se učit, tak nemůžou se účastnit nějakých politických aktivit, spolitizovaných aktivit, nějakých agent, které se zabývají ochranou klimatu. To je naprosto vyloučené. No ale vidíte, a přesto se to děje. A děje se to nejenom v Praze, děje se to ve všech zemích Evropy. Znamená, nikdo proti tomu nevystupuje. Děti jsou zneužívány pro takzvanou klimatickou agendu, pro klimatickou lobby. A z politického hlediska nikdo to nekritizuje, všichni to podporují a ta největší neuvěřitelná věc byla vlastně vidět ve Spojených státech, když Greta Thunberg přijela do amerického kongresu a tam vynadala americkým senátorům a kongresmenům, že dělají málo pro ochranu klimatu, respektive, že nedělají vůbec nic. A oni jako zblblí přislíbili, že se to změní a že začnou přijímat odpovídající rozhodnutí a tak dále a tak dále. To znamená, oni tam vlastně jí poslouchají. To, co ona říká, ona nervově, nebo ne nervově, ale mentálně postižená Aspergerovým syndromem. Představte si před takovými 40 lety. 30 lety ještě. Kdyby vám někdo řekl, přijde den, kdy 16-letá mentálně postižená dívka ze Švédska bude mluvit s americkými kongresmeny a bude na ně křičet a řvát, že dělají málo pro ochranu klimatu, tak kdybyste to někomu řekli před 30 lety, tak by si zaťukal na hlavu a řekl by si, že jste naprostý blázen a šílenec, který právě inhaloval nějaké látky a mluví úplně z cesty. Bylo by to naprosto nemyslitelné. Bylo by to for, vtip. A podívejte se dneska. Slovutní kongresmeni a senátoři se tam klaní před mentálně postiženou dívkou ze Švédska. Jak je to možné? Kde se to přihodilo? Kde se to nastalo? No a nikdo na to neodpovídá, no ale ten systém je naprosto daný. Všichni zástupci školství, kteří by měli hájit školské osnovy a řekněme ono vzdělávání, kteří dohlíží na vzdělání a na školství, pražský radní pro školství a tělovýchovu, tak místo toho, aby se díval na to, jestli děti chodí do školy nebo chodí za školu nebo takto,
tak on přímo sedne k počítači a napíše dopis a rozešle dopis všem pražským školám, aby pravidelně každý pátek omlouvali absence dětem, aby je pouštěli ven demonstrovat za ochranu klimatu. A nikdo neřekne ani popel a nikdo nemá ani tu úctu k těm rodičům, aby jim to poslali písemně. Milí rodiče, já jako ředitel školy, nebo by to byla ředitelka, já jako ředitelka školy vám oznamuji, že vaše dítě od tohoto datumu každý pátek se nebude účastnit školního vyučování na naší škole, protože vaše dítě je ekologický aktivista a bude demonstrovat za ochranu klimatu. No já vám garantuju, že tohleto, kdyby bylo dáno písemně rodičům, tak by asi mnoho rodičů začalo pěkně řvát. A pěkně by se na to došlápli. Jenže, co oči nevidí, srdce nebolí. A co není psáno, to není dáno. Takže oni to ani rodičům neřeknou, děti jim to neřeknou a děti mezi tím nechodí do školy a stávkují každý pátek. A potom, dámy a pánové, to je velká souvislost, potom ministr školství řekne, dámy a pánové, já jsem se nakonec rozhodl, že zrušíme maturity z matematiky a že je odsuneme o nějakých dalších 8 nebo 10 let, až se to rozhodne, protože ty děti ty matematické testy a ty matematické maturity nezvládají. No ano, pane ministře, ano, nezvládají. Protože když každý pátek budou vynechávat a nebudou chodit do školy, čímž přijdou každý pátek o nějakých 7 hodin vyučovacích v průměru samozřejmě, no tak je jasné, že ty hodiny matematiky budou samozřejmě chybět i u té maturity. A tím je to dané. No, chodit do školy 4 dny v týdnu a každý pátek chodit někam demonstrovat, no to potom se nemůžeme divit, že se snižují laťky u maturit. No to samozřejmě ne. To se nemůžeme divit. No vidíte, a to je souvislost. Takže oni nedělají z vašich dětí nějaké špičkové vědátory. Ne, oni z nich dělají demonstranty, aktivisty a méně vzdělané občany republiky. Méně vzdělané. To znamená proces simplifikace, proces zjednodušování maturit, zlehčování a co se týče výuky, tak výuka odpadává v pátek, protože se jde demonstrovat za záchranu klimatu a za snížení CO2 v atmosféře. No. A jako tím je to dané. A kdo to podporuje? Podporuje to školství, ministerstvo, podporují to ředitelé školy, podporují to radní pro školství na jednotlivých magistrátech, podporují to neziskovky, podporují to média. Média dělají z Grety Thunberg velkou celebritu jako mediální hvězdu z Hollywoodu, takže ano, všichni vlastně ji podporují. No a co ty rodiče? No, těm rodičům to nikdo neřekne. Ti se to rozvíjí úplně až jako poslední. A protože vidí, že to všichni podporují, tak raději drží ústa a krok. Protože kdyby přišli do té školy, tak mají strach, že by mohli mít problémy, že by do jejich rodiny škola třeba zavolala OSPOD. To znamená ochrana sociální péče o dítě. To znamená sociál. No, to je takový systém, který se dělá. To znamená, když rodina dělá takzvané problémy, tak oni na ní zavolají OSPOD na rodinu. No a pohrozí, že vy máte nějaký zvláštní vliv na to dítě. Jako vy máte něco proti ochraně klimatu a takhle, takhle a vy špatně působíte. A neposloucháte náhodou nějaká rádia a nečtete náhodou nějaké proruské servery, začnou kontrolovat. A můžete nám ukázat počítače a tohleto, jako co, chápete? A když odmítnete sociálce, tak hnete tam důvod. Další může tři. No a to si sakra rodiče rozmyslí. No. Takže to není jenom Norsko a Barnevernet. Abyste si nemysleli bláhově, že jenom to zlé Norsko, ten Barnevernet krade ty děti, však to je i v České republice.
ospod řádí jako utržený ze řetězu. No, jenom se to nedostává do médií. Chápete? Ano, když odeberou dítě české občance v Norsku, je z toho halo. Když odeberou ale dítě české občance v České republice, nikdo se skoro o tom ani nedozví. No, takže to bylo na jinou diskuzi, však je spousta kaos o tom, jak odebrali dítě. A teď nemluvíme pozor o cikánských rodinách, že odeberou cikánské dítě. Ne. Pozor. Mluvíme o bílých rodinách, fungujících bílých rodinách, českých rodinách. S vysokými příjmy dokonce. Rodiny podnikatelů a sebral jim dítě. To bylo na jinou diskuzi, na to opravdu nemáme čas. Každopádně já jenom apeluji na všechny naše posluchače, samozřejmě automaticky, pokud jsou z Prahy, tak aby se zajímali, jestli i na jejich škole, když jim to dítě neřekne, tak se zeptejte děti dneska. Jestli teda byli na té demonstraci, jejich škole, jestli byli. Protože oni vám to normálně neřeknou, ale zeptejte se jich, jestli byli. No a potom si doma udělejte pořádek. Ani ne doma, jako spíš dojít na školu a říct, použít ty hlavní argumenty, že vy nemusíte jim tam křičet a nějak jim nadávat, ne. Jenom jim položte ty dotazy a otázky, na které nebudou mít odpovědi. Otázka číslo 1. Pane řediteli, v době vyučování, kdo nese zodpovědnost za mé nezletilé dítě, které jste uvolnili bez mého vědomí do města na demonstraci? No a nechte si to dát písemně od toho ředitele napsat. Uvidíte, jak zbledne, ustuhne obličej. Takže takhle to udělejte. To je rada od právníka. Jsme to konzultovali teď. Takže je třeba tvrdě proti tomu zasáhnout, proti těmto procesu. Každopádně já bych to uzavřel, protože tato téma jsme vlastně vyplnili celou první hodinu, já se omlouvám, předám ti slovo Vítku, řekneš tomu také své nějaké připomínky a máme 7 minut do 20. hodiny. Možná bychom to ještě nějak okomentovali a pak bychom si dali přestávku. Já bych možná, VK, abychom to nepřerušovali, respektive abychom to přerušili tím, že další hodinu začneme poněkud z jiného soudku, ale v podstatě stejný tematický celek v rámci tohoto tématu, protože k tomu je ještě docela důležité sdělení s ohledem na další článek na Aeronetu, tak já bych přece jenom, i když je to poměrně brzo, tak bych teď dal písničku, nebo respektive dvě písničky a potom bychom pokračovali dál. Co myslíš? Tak písnička dohrála, no a nebo obě písničky dohrály, tak je to báječné a máte opět, Vítku, prostor na to, abyste s panem VK švihali tím atamanským bičíkem. Tak pánové, je to vaše. Pojedeme na další téma, budeme lehce pokračovat v tom, co jsme začali v první hodinu, protože tady máme potom ještě další asi dvě témata docela důležitá, tak abychom to všechno stihli. Když jsi se to VK zmínil o té socializované nebo socializované komunistické společnosti, tak na to navážeme dalším tematicky shodným celkem nebo kapitolou. Rozlučte se s osobními auty, šeptají si prodejci za zády na přelomovém frankfurtském autosalonu. Automobilky jsou v šoku a nechápou, proč vlády zemí v Evropské unii odmítají stavět více elektráren, když se blíží éra elektromobilismu a už dnes je nedostatek pump a brzy bude i nedostatek elektřiny. Místy už vypukají spory a potyčky o dobíjecí stojany a to je teprve začátek. Cílem globalistů není přechod od fosilních paliv k ekologické variantě, ale vytvoření nové bezuhlíkové civilizace, založené na dopravní hibernaci. Co se vlastně přihodilo na tom frankfurtském autosalonu, že to rozvířilo takové nepokoje? V podstatě to odkrylo záměr vyvolání superkrize způsobené nedostatkem elektřiny, uměle vyvolaným nedostatkem, když jednotlivé národní vlády odmítají stavět elektrárny, zatímco chtějí Evropu zahltit elektromobily, takže vyvolání té superkrize způsobené nedostatkem elektřiny a tím i nemožností individuálního automobilismu je úplně jasné, takže naše ekosfanatizované děti, když bychom se tedy vrátili k tomu, co jsme probírali v první hodině, naše ekosfanatizované děti vlastně mají připravenou budoucnost bez vlastních aut, bez vlastních bytů, protože bydlení už je také pro 90 nebo 80% nedostupné, bez hotovosti, bez hotovostní platby, bez znalosti historie, jenom opakování tupých frází. Prostě budou mít všechno share,
všechno sdílené. A tak se vlastně okruhem vracíme do socialismu, čemuž se lidé úspěšně bránili během tedy toho socialismu. A dnes vlastně budou vrhnout plamené projevy proti socialismu, jak podporují dnešní demokracii. Už se těšíme na 17. listopad, to bude velmi peprné a barvité zase. Ale v podstatě se vracíme k těm pilířům, kterých se socialismu nepodařilo dosáhnout. Sdílené bydlení, sdílená doprava, sdílená kola, sdílená ekonomika, sdílená síť v rámci elektřiny, jak jsme se bavili o grid-free záležitostech, sdílená hudba dokonce třeba ve formě různých Spotify a serverů, stejně jako sdílené filmy. Povšimněme si, že dnes už nefrčí třeba to, jako dříve, že když chtěl člověk nějakou hudbu poslouchat, nebo film, tak si to našel někde na internetu, stáhl si to k sobě na disk a bylo to prostě u něj, bylo to naše. Měli jsme to u sebe, bylo to naše. A dnes se na filmy díváme nebo hudbu posloucháme na serverech, ale nikdy ta hudba nebo ty filmy nebudeme mít fyzicky u sebe na našem disku. Dokonce i v restauracích si všimněme, že je trend sdílet jídlo, když číšník přinese nějaké partě, několika lidí, talíř, každý má ten svůj pokrm, ten svůj talíř, tak je hrozně trendy, toho si povšimněme, si ty talíře různě povyměňovávat a poposouvávat a ochutnávat jeden od druhého, místo aby si každý snědl ten svůj talíř a nestrkal ten frňák do talíře těch druhých. Všimněme si toho, to je taky taková subtilní podprahová příprava na všechno sdílené, aby si lidé zvykli, že nic není moje, to je to anglosaské my house, my castle, je moje, prostě je mimochodem jedna z věcí, které se malé dítě učí, moje, když je něco jeho, nějaká hračka, prostě, že to je moje, vykořenit úplně tu podstatu člověka, vlastnictví, že se musím s každým rozdělit o jídlo, o auto, o bydlení, budou bezhotovostní platby, překroucená historie. To jsou všechno vlastně atributy socialismu. Proti socialismu se vedou ohnivé projevy, zatímco se do něj vlastně vracíme. Není to VK takový paradox, malinko? No já bych to jenom tady opravil, toto není socialismus, to je definice komunismu. Já vím, že lidé to hodně tady to jako zaměňují, ale prosím vás, socialismus a komunismus jsou úplně dva rozlišné a odlišné společenské systémy. Socialismus je založený na systému společenského sdílení zdrojů ke zlepšení životní situace jedince. To je socialismus. Komunismus je využití soukromých zdrojů pro potřeby společnosti. To je přesný opak. Takže já ale vím, že tady tu definici mnoho lidí vůbec nezná, nebo nezná tyto definice komunismu, socialismu, ale ten rozdíl je naprosto kriticky zásadní. Proto oni chtějí, abyste byli připojeni do gridu, aby ze svých fotovoltaických panelů, které si zakoupíte, jste vyráběli elektriku pro všechny. To je komunismus. To není socialismus. No, takže proto. A znovu, komunismus můžeme dát rovnítko k marxismu. Komunismus je od anglického community, společnost, je v podstatě jakoby parafrázovaný, ale ta ideologie, která definuje komunismus, je marxismus. A v novém pojetí, v novodobém pojetí, před to slovo dejte ono latinské neo, nový. Mluvíme tedy o neomarxismu. To všechno to sdílení, kdy nic, jako co, všechno, co máme, všechno, co vlastníme, tak použijeme ku prospěchu všech. My sami, aby jsme měli dobrý život, tak my se uskrovníme, aby ku prospěchu všech to bylo. To znamená od nás ke všem. To je komunismus. Socialismus je obrácený. Od všech ke mně v podílu. Já vím, že myšlenkově to má z velký přesah, že komunismus a socialismus lidem jakoby tak nějak splývají do jednoho chomoutu, ale pozor, je v nich zásadní, extrémně zásadní myšlenkový rozdíl a posun. To znamená, že to, k čemu my se blížíme jako společnost, tak je samozřejmě společnost komunistická, tedy neomarxistická. A je to s podivem, že lidé to kvitují. Protože to je založení tohoto systému na tom, že
lidé budou mít jakoby nějaké ty podmínky k tomu životu, ale budou se muset podřídit a přizpůsobit v zájmu všech. To znamená, že ano, vy se můžete někam pohybovat, ale v zájmu všech jenom pomocí elektřiny. A jenom v určitou dobu. A jenom určitým způsobem. Ne osobním automobilem na benzín nebo na naftu, ale pouze elektrickým autem. To znamená v zájmu ochrany klimatu, v zájmu snižování emisí CO2, my všichni si omezíme své životy, aby společnost mohla profitovat, aby mohla prosperovat, aby byl udržitelný rozvoj. To znamená, hodnotové sdílení jde odkud? No jde od nás ven ke společnosti. A to je komunismus. Proto mnoho lidí si říká, že my třeba čerpáme dotace a ty dotace z Evropské unie jako zlepšují tu podmínky u nás na obci, řekne paní. Za ty peníze jsme postavili čističku odpadních vod, takže to přece není komunismus, to je ten socialismus, ten obrácený. Jenže odkud pochází ty peníze z Evropské unie? No ty jsou přece rozdělené. A od koho? No od všech občanů Evropské unie. To znamená, to jsou peníze od nás pro ně. Proto je to systém komunismu. Není to socialismus, ale je to systém neomarxismu. No a tohleto, když lidé pochopí, tak ví, že musí vzít nohy na ramena a pryč. A utíkat. A nebo, a to je mnohem obtížnější, začít proti tomu bojovat. A protože tento proces, o kterém hovoříme, proces nasunování globalizace a neomarxismu, je procesem objektivním, a to z toho důvodu, že lidé k němu byli vychováni ve školství na první prioritě. A jak to proti tomu zabojovat, je pouze přes výchovu v rodině našich dětí. Že ne školy, že ne pan radní Šimral bude vychovávat naše děti v demonstracích na ulici mimo školu, ale že my jako rodiče budeme vychovávat naše děti. To je ten jediný bojový nástroj proti globalistům. To je to zásadní. No a pokud s tím nic neuděláme, tak ano, vyroste společnost, vyroste nový člověk, který bude fungovat způsobem, že nebude vlastně chápat a rozumět osobnímu vlastnictví a bude se dívat na společnost jako, že nic mi vlastně nepatří a když něco potřebuju, tak si to nazdílím. A někdo, ten, kdo to nazdílel, tak jemu to taky nepatří. A všichni budou říkat vlastně, a komu to patří. No ta společnost bude zdrojována od všech lidí ve prospěch té neomarxisticky neofeudální společnosti. No a proč neomarxisticky neofeudální? Protože součástí toho projektu je, že lidé nebudou mít už svobodný pohyb. Nebudou moci sednout do auta a odjet si teď v téhle chvíli tam, kam budou chtít. Ale budou se muset přizpůsobit takzvanému dopravnímu grafikonu. To znamená autobusovým a vlakovým rozpisům, kde budou jezdit elektrobusy a elektrické vlaky. Jenom tak se budete moci pohybovat. A někdo řekne, je to ekologické. No, ano, samozřejmě je to ekologické, ale je to ekologické jenom dvakrát denně. A do těch malých měst jenom jednou denně a do těch malých vesnic jednou za týden. Ekologicky, elektricky. A tady to lidi zapomínají. Přelížejí takové ty drobnosti, ve kterých je skrytý čert. Takové ty drobnosti, že od roku 90 na většině vesnic, malých obcí v České i Slovenské republice byly zrušeny autobusové zastávky. Tam, kde zůstaly, byly zrušeny spoje. Tam, kde jezdilo 6 spojů, jezdí jenom 2. A ne za den, ale za týden. Takových vesnic, malých obcí jsou stovky, tisíce jsou jich. No a jak ti lidé se potom budou dostávat někam na nákup, když třeba
ten autobus má přijet zpátek, protože jezdí jenom v pátek, tam a zpátky, tak dojde vám třeba jídlo, já nevím, v úterý, nebo takhle potřebujete, no tak se nedostanete do toho města, protože nebudete mít to auto. Budete si muset počkat 3 dny. To znamená přizpůsobit se. No a někdo samozřejmě se přizpůsobí, ale ten systém bude nastavený tak, že v zájmu jakési ochrany klimatu lidé ztratí svoji svobodu. To znamená, že vy vyděláte nějaké peníze, vy budete někde pracovat a ta práce v budoucnu bude takzvaně v rámci cirkulární ekonomiky. A cirkulární ekonomika bude ekonomika založená na lokalitě, na lokálnosti. A díky tomu, že bude lokální, tak nebudete potřebovat za prací cestovat. Budete pracovat v okruhu 2 až 3 kilometrů od svého bydliště. To je projekt globalistů na cirkulární ekonomiku. Jeden z velmi důležitých a podstatných programů. Ten bude mít velkou souvislost s takzvanou hibernací pohybu, hibernací dopravy, kdy lidé přijdou v příštích 20-30 letech o svá zaměstnání na, můžeme říkat, ve 40% průmyslu od trhu, protože budou nahrazeny automatickými a robotizovanými systémy a lidi nebude možné kde zaměstnat, tak tito lidé budou vybaveni tím minimálním nepodmíněným příjmem. To nebude na nějaké výskání, nějaké juchání, bude to v podstatě podpora v nezaměstnanosti, která nebude podmíněna prací. To bude jediný rozdíl. A ti lidé budou umístěni na jednom místě a nebudou nikam cestovat, protože si to nebudou moci dovolit. A jestliže bude velká armáda lidí, kteří budou na minimální příjem, tak se tím vyřeší ekologický problém. Budou tak chudí, že nebudou mít auta, budou na minimální příjmu, nebudou moci tedy cestovat. Díky tomu nebudou potřebovat kupovat elektrické auto. Nebudou produkovat CO2. Když necháme jako globalisté schudnout velkou část dnes bohaté západní civilizace, tak z chudých lidí uděláme lidi, kteří se nebudou moci pohybovat. Vznikne dopravní hibernace. Lidé, kteří nemají peníze, necestují. A tím vlastně bude snížené CO2 v obrovským zásadním způsobem. No a globalisté dosáhnou snížení a uhlíkové neutrality nebo se k ní přiblíží v roce 2050. Německo oznámilo, že zruší všechna spalovací auta v roce 2040. To už oznámila vláda Merkelové před rokem a půl. Takže tady v Německu už nebudou jezdit po roce 2040 auta na spalovací nebo se spalovacími motory. Všechny budou do té doby sešrotovány. No a ostatní země se připojí. Ty, které budou součástí takzvané nové Evropy. No, ale ono to nestačí, protože bude velmi důležité, aby CO2 bylo snižováno i uzavíráním velkých fabrik. To znamená, zavřou se velké fabriky a v rámci cirkulární ekonomiky, to znamená, tady se vyrobí, tady se spotřebuje a to, co se nedokáže vyrobit, to se doveze ekologicky nějakou elektrickou cestou. Proto globalčiky plánují onen projekt Východ-Západ. Pokud vás zajímá, proč je tak důležitý systém pro globalisty spojit novou říši, novou Evropu s Ruskem a s Čínou, to znamená, je kvůli tomu, že všechny tyto úseky jako leží na společném povrchu, na společném kontinentu. Nebo ne společném, jsme Evropa a Asie, ale je to světadíl, který je spojený dohromady. Není potřeba lodí ani letadel. Všechno se bude, veškerá doprava, globalizovaný obchod, globalizační obchod mezi Čínou, která bude vyrábět, mezi Ruskem, které bude poskytovat zdroje, a mezi Evropou, která bude spotřebovávat a vyvíjet know-how, tak bude probíhat obchod na bázi takzvaně ekologického pohybu zboží. To znamená i transsibirská magistrála, všechno, vlastně, co bude napojené
doprava zboží, všechno bude elektrizované, to znamená, budou to elektrické vlaky, všechno bude na elektřinu, doprava bude všechno komplet, všechno zboží na elektřinu. Dneska to tak neplatí. Dneska všechno zboží, až na výjimky samozřejmě, většina zboží z Číny se dopravuje do Evropy obrovskými kontejnerovými loděmi v kontejnerech. Jsou obrovské mohutné lodě, na kterých jsou tisíce a tisíce kontejnerů. No samozřejmě ty lodě jsou poháněné obrovskými mamutími dieselmotory. Takže to je obrovsky neekologické. Takže toto všechno bude posazené na elektrické dráhy, které budou v některých úsecích jako rychlodráhy. To znamená, aby globalizovaný obchod probíhal z východu na západ a ze západu na východ. To je ten plán globalistů, který chtějí Američané a američtí neokoni přerušit a zkazit a zmařit, protože oni chtějí zachovat ten původní systém, takzvaný spalovací naftový uhlíkový, kdy veškerý obchod bude přes moře realizovaný přes Atlantik mezi Spojenými státy a evropskými národy a mezi Spojenými státy a Čínou, to znamená tím klasickým tradičním způsobem. No a někdo by teď řekl, no, to znamená potom, že bychom se měli spíš přiřadit na stranu podpory americkým neokonům a jestřábům. Když se připojíme na jejich stranu, tak budeme mít stále auta na naftu, na benzín, a tyhle ty šílenosti, tím se vyhneme a nebudeme vůbec je uvažovat a reflektovat. Takhle někdo by mohl říct. No, jenže problém je v tom, že, jak víme, funguje mocenský tenzor. K tomu, aby Spojené státy mohly tenhle ten plán realizovat, tak musí udržet ve funkci a při životě americký petrodolar, který se opírá o právě tu hlavně zásadní věc, kterou globalisté chtějí zlikvidovat. Ekonomiku závislou na ropě. Proto všechny globální procesy ze svého principu z objektivního hlediska jsou namířené proti Spojeným státům a proti petrodolaru. Co to znamená, když celá Evropa, globalizovaná Evropa, kdy globální státy OSN v čele chtějí de facto redukovat emise CO2, chtějí úplně takzvaně odklonit celou civilizaci od spalování fosilních paliv. Tím největším fosilním palivem je právě ropa. A jelikož americký petrodolar stojí na ropě, tak to znamená, že globalisté se snaží současně s likvidací závislosti na ropě zlikvidovat i petrodolar. Proto zuří ona válka mezi americkými zájmy, zájmem Pax Americana a těmi, řekněme, globalistickými zájmy. No a samozřejmě, že tohleto je s obrovskými přesahy, protože připojit se na stranu Spojených států, tak vzhledem k tomu, že jejich systém takzvaných neokonů je nastavený na fosilní matrici, tak by to znamenalo, že ta fosilní matrice musí získat nějakou pevnost, stabilitu a garanci, která je zdrojově zajištěna. No a kde jsou v dnešním světě volné zdroje? Co potřebují ovládnout Spojené státy? Potřebují ovládnout Rusko. Rusko je největší zásobník zdrojů na světě. Všech zdrojů. Od vody, přes ropu, přes uhlí, železo, železnou rudu, potraviny, všechno. Rusko. Rusko je obrovská zásobárna úplně všeho. Proto Rusko se hraje. O Rusko usilují globalisté, kteří chtějí, aby Rusko bylo součástí tohoto globálního projektu na ose Východ-Západ, ale zároveň chtějí Rusko obsadit i neokoni a ovládnout skrze privatizační procesy celé Rusko, jako probíhá momentálně na Ukrajině. To znamená, Ukrajina je předvojem, je to taková předsíň Ruské federace. To znamená, tam probíhají a tam jsou nastartovány ony privatizační procesy. Toto samé má proběhnout v celém Rusku. Tím by se veškeré zdroje Ruska dostaly pod kontrolu Američanů a systému Pax Americana. Proces globalizace na ose Východ-Západ, spojení Berlína, Moskvy a Pekingu by byl tím pádem
fatálním způsobem narušen, bylo by mu zabráněno. To znamená, ropa sama o sobě představuje samozřejmě důležitý zdroj pro budoucnost především systému takzvaného exodu, ale v téhleté chvíli, teď právě v tomto okamžiku, je boj proti ropě, proti fosilním palivům, bojem primárně proti americkému petrodolaru, ačkoliv nikdo o tom nemluví. To je důležité si uvědomit. Všechno ostatní je jakoby sekundární. To znamená, Spojené státy, když u nich padne petrodolar, budou odstaveny od procesu řízení. Američané to vědí, lépe řečeno ne všichni Američané, ale minimálně neokoní, jestřáby. Proto se snaží tento systém zablokovat vytvořením blokády v Evropě mezi Německem a Ruskem. Ta blokáda má název projekt Trojmoří. To znamená země střední a východní Evropy od Baltu k Jadranu a k Černému moři budou pod kontrolou americké státní moci, amerických neokonů, a všechny jednotlivé země pobaltských zemí, Polska, Maďarska, Slovenska, České republiky, Bulharska, Chorvatska, Severní Makedonie, všechny tyto země budou mít jedno společné. Všechny tyto země budou mít svoje vlastní zahraniční politiky zcela v souladu s americkými neokony a s americkými ozbrojenými silami. A budou postaveny navzdory vztahům s Evropskou unií a navzdory vztahu s Berlínem. Proto si všimněte, že můžete už dnes identifikovat rozdělování a parcelování americké státní moci v Evropě, kdy Američané uvalují sankce na německé firmy, tady uvalují na Deutsche Bank, uvalili sankce kvůli těm swapovým operacím úroků a lombardních sazeb Libor, to je ta kauza, určitě znáte, si pamatujete. Uvalili sankce na Volkswagen kvůli skandálu Dieselgate, uvalili sankce na německé firmy, které se podílejí na stavbě tedy plynovodu Nord Stream 2, takže Američané uvalují tady na Německo sankce a o to více se zbližují se zeměmi Trojmoří. To znamená, Donald Trump byl na návštěvě v Polsku, o dva týdny předtím byl na návštěvě v Polsku John Bolton, jeho poradce, dnes už teda bývalý, a dohadovali otevření a přesunutí americký základen tady odtud z Německa do Polska a ty základny budou platit Poláci, aby Američané s tím neměli finanční náklady. A proto Poláci se zamysleli a řekli si, no to bude stát strašné peníze. No ale z čeho to zaplatíme? No a John Bolton jim poradil, ať teda dají žalobu na Německo, a ať teda žádají po Německu nevyplacené reparace za druhou světovou válku. Bylo to přímo na radu a poradu Johna Bolta, když on byl koncem srpna v Polsku. Přímo on jim to poradil. Takže Poláci dělají sebevražednou politiku. Oni mají na to talent. Ono se říká, a to mají zase jako Židi, Izraelci říkají o Poláci, že kdykoliv jako Polák hodí kostkou a vsadí si na ní, tak nikdy nevyhraje. A je to z toho důvodu, že oni to mají zakódované ve svých genech, Poláci, že vždycky ve světových historických událostech se staví na špatnou stranu. Ve špatný čas. Vždycky. Pokaždé. Historicky i v budoucnu vždycky na špatné straně. A dělají to znovu. Oni chtějí totiž na těch amerických základnách, a je to součást té dohody, že tam budou moci v blízkých měsících, v blízké době Američané rozmístit i rakety středního doletu. To je ta smlouva INF, která vypršela teď začátkem srpna, zákaz raket středního doletu. Takže rozmístí v Polsku rakety středního doletu, které budou namířeny na Rusko. No,
a samozřejmě i rakety na Kaliningradskou oblast, na Královec. Takže oni zkrátka jsou sebevrazi. Oni chtějí za každou cenu opravdu s tím Ruskem jako válčit. No a samozřejmě, že tohle to vyhovuje americkým neokonům. Protože Poláci měli stejnou úlohu i za druhé světové války. Tam, kam nechtěli jít Američané na jistou smrt, tak tam se dobrovolně hlásili Poláci a potom tam všichni zařvali. Úplně kompletně všichni. A poslali tam další Poláky a ty potom jako už něco jako s ničím uspěli a tak dále. A potom jsou za velký hrdiny. Ale oni jsou zkrátka americký kanon futr. No, určitě si, pokud se zajímáte o historii, jak si vzpomínáte na kauzu obsazování Gustavovy linie Američany v roce 43, bitva o Monte Cassino, kde vlastně to je nejslavnější taková zvláštní historie polské armády. Tam zařvalo mnoho tisíc polských vojáků, protože šli jako kanonen futr do rozmáceného, no, to byl klášter samozřejmě na kopci a tam prostě jich spousta zahynula, no ale dobrovolně do toho prostě šli, protože si mysleli, jako, že to je to správné, že, jako, že do něčeho dojdou a nakonec vlastně skončili tak, jak skončili. Zkrátka, oni se vždycky staví v té historii na špatnou stranu. Víte, že když byla podepsaná Mnichovská dohoda, a teď já odbíhám, ale jenom taková perlička, tak oni byli první, kteří mobilizovali armádu a obsadili České Těšínsko. No a dneska oni si hrajou na nějaké ukřivděné, že byli obsazeni jako z východu sovětskou armádu. No ale sovětská armáda a německá armáda na základě paktu Molotov-Ribbentrop se setkala na demarkační linii, kterou v roce 1919 stanovil britský ministerský předseda George, no a teď mi vypadlo toho jeho jméno, Woodle se jmenuje. To znamená, já myslím, že možná někoho myslíš, ten měl i prsty v té dohodě mezi Palestinou a Izraelem, ne? Vlastně. Ano, ano. Ano, a ten, určil hranice Polska po první světové válce, které nebyly, ale v roce 1920 naplněny a Polsko se odmítlo stáhnout z okupovaného Běloruska a Poláci okupovali Ukrajinu. To znamená, že když při vypuknutí vlastně první světové války Sověti obsadili a dostali se vlastně na tuto linii Polska spolu s německou armádou, tak pouze naplnili takzvanou demarkační linii, kterou v roce 1919 určil britský ministr zahraničí. To znamená rozdělení Polska, protože Polsko do roku 1939 okupovalo Ukrajinu a Bělorusko. A sovětská armáda tím, že obsadila tento prostor, tak osvobodila tuto běloruskou část i ukrajinskou část. Poláci měli v roce 1918 tento prostor vyklidit. Neudělali to. No, dneska o tom nikdo nemluví. Všichni říkají Molotov-Ribbentrop. Ale to byli Poláci, kteří okupovali do 1. března 1939 Bělorusko a Ukrajinu. Takže Sověti osvobodili od Poláků Bělorusko a Ukrajinu. No a myslíte si, že tohleto se učí dneska v českých školách? No tohleto, kdyby řekla nějaká učitelka, tak ji vyhodí ze školy. Přitom je to pravda. Stačí jenom nečerpat informace z nějaké Wikipedie a z nějakých neziskových organizací. Podívat se do skutečných dějepisných knih. Takže to samozřejmě přebíháme úplně od jiného tématu, nebo do jiného tématu. Ale my se musíme především dívat na to, že v dnešní době je už mnoho vlastně těchto věcí jakoby definováno úplně jakoby dopředu a lidé jako se na to dívají a říkají si,
my nebudeme vrtat do některých věcí, protože by to bylo třeba nebezpečné. Jako vůbec bychom se jako o tom neměli bavit a tak dále, vidíme to u mnoha osob. Takže já si myslím, že tady to téma jako bychom mohli třeba nějak jako už uzavřít. Já bych ti předal slovo, Vítku, také by si k tomu něco řekl a pustili bychom se do dalšího tématu. Ano, přesně tak, uzavřeme tohle téma, jinak ten generál, nevím, jestli si myslel toho, ale Arthur J. Belfour, to byl ten, který... Byl to ministr zahraničí ještě v roce 1990 a jeho první jméno bylo George. A já to zkusím tady najít. Já načnu další téma, zkus to během toho třeba vyhledat. Dobře. Jo, lidovecký poslanec Jan Bartošek navrhl usnesení proti antisemitismu, nebo respektive proti sílícímu antisemitismu. Místo předseda SPD Radim Fiala v zápětí přispěchal s podporou Izraele, ale text tohoto usnesení je tajný a veřejnost vůbec nemá šance zjistit, co je to za další šaškárnu na podporu Benjamina Netanyahua a jeho plánu na chystanou anexi části palestinských území a na západ břehu Jordánu. To ovšem z výsledky izraelských voleb dostává vážnou trhlinu, i když není to úplně tak jasné. Chystané usnesení poslanecké sněmovny proti antisemitismu nebo sílícímu antisemitismu vzniklo na popud americké organizace Anti-Defamation League, kterou v roce 1913 založila sionistická organizace B'nai B'rith, nebo B'nai B'rith, která je nejvyšší organizací nad sednářskými ložemi. Andrej Babiš se v březnu tohoto roku při státní návštěvě ve Spojených státech amerických setkal osobně s jejími představiteli. Anti-Defamation League stojí za stejným usnesením i na Slovensku. Usnesení navržené Janem Bartoškem z KDU-ČSL přímo cituje úsek o Izraeli z manuálu právě Anti-Defamation League. Tato deklarace proti sílícímu antisemitismu byla tento týden také projednávána na zahraničním výboře. Tak VK, co je nového v této situaci? Je už třeba k dispozici ten samotný dokument té rezoluce poslanecké sněmovny, nebo je stále ještě utajený, není k dispozici pro veřejnost? Já jenom doplním teda jméno, jenom doplním k tomu přesto, že ten ministr se jmenuje, nebo jmenoval George Curzon a jednalo se o takzvanou Curzonovu linii. Jasně. Velké Británie, takže si to k tomu můžete najít a to můžu připravit nějaký článek, ale to je velice důležité, protože ta Curzonova linie je poměrně zásadním dokumentem, který byl řešený i při Versailleské smlouvě a dneska jakoby je hezatoria, to znamená jejich židovskou historii je jakoby vyupozaďován a de facto není vůbec zmiňován. Česká televize vůbec jako ani nechtěla nikdy připustit vyslovení jakoby slova nebo označení Curzonova linie, protože by se ukázalo, že Poláci byli agresoři v roce 1939. Že oni byli ti, kteří okupovali část Ukrajiny, Halič, a kteří okupovali Bělorusko. To byli oni, kteří se měli po první světové válce stáhnout na Curzonovu linii. To znamená do dnešních, de facto do dnešních hranic Polska. Dnešní hranice Polska jsou de facto no, plus minus, víceméně jsou nějaké odchylky, ale vycházejí z takzvané Curzonovy linie. No, ale jako ten systém je zkrátka nastavený tak, že některé věci se popisují pouze v dějinách a v dějepisu, ale v historii je nenajde. Protože historie, hezatoria, je teorický výklad dějin, pokroucený, pokřivený. To bylo na jinou diskuzi, už jsme o tom několikrát hovořili. Já teda jenom teď přepnu do toho nového tématu. Co se týče tohoto usnesení poslanecké sněmovny, no tak nemáme. Nemáme, protože dosud se zdá a vypadá to, jako kdyby to usnesení bylo nějakým způsobem buď začarované, nebo jestli by bylo tajné, nebo možná, že je tajné, nebo někdo se s ním nechce chlubit. Zkrátka nemáme ho k dispozici.
A to o tom žvaní mimochodem v ranním zpravodajství Českého rozhlasu Plus. O tom byly reportáže široké, byly tam debaty různých politiků, které se tam zvali na telefonu v ranním zpravodajství. Prostě se o tom žvaní o 106 a ten dokument vůbec nikde není. No. Nikde není zkrátka k dispozici a já opravdu jsem přesvědčen, já proto nemám důkaz, ale jsem přesvědčen, že je to kopie toho slovenského návrhu, který předložil pan Danko před několika měsíci na Slovensku, byl poslanec Danko, a de facto to bude jakási kopie toho slovenského usnesení ve Slovenské národní radě. Je nějaká kopie. To může být. Ale vzhledem k tomu, že za obojími usneseními stojí právě americká Anti-Defamation League, které šéfuje paní, která má příjmení Epstein, tak my jsme se snažili zjistit, jako jestli ona je příbuzná s Jeffrey Epsteinem, který spáchal sebevraždu v té kauze a v tom sledovaném pedofilním skandálu, ale nepodařilo se nám se jako najít něco, prostě, co by jako to nějak prověřilo, protože informace o ní vůbec nikde nejsou dostupné. Ona zkrátka je šéfkou HDL od ledna tohoto roku, prezidentkou, ale o ní nejsou nikde žádné informace, kromě o její matce. Její matka se narodila v roce 1914, ale o ní tam nejsou vůbec žádné informace. Ona je teda ročník 44 a tohle to vždycky je takové podezřelé, že tyto známé osobnosti, mimochodem ona samozřejmě je židovka po obou liních, takže o těchto lidech zkrátka jakoby najednou nejsou nikde na internetu k dispozici žádné informace. Nejsou tam informace o jejím vzdělání. Kromě minulého působení v organizaci napojené na americký kongres, nikde nejsou informace o jejím zaměstnání a hlavně o jejím vzdělání, odkud pochází, nic. Zkrátka informační ticho. A tohle to vždycky je takovým tím znamením, že se jedná o vysoce postavenou osobu z jistých kruhů, která nemá historii. To je něco podobného jako Angela Merkel, která nemá od určitého věku historii. Ze svého mládí, ze svého dětství, prostě od nějakého věku není možné o nějakém člověku najít vůbec cokoliv. No a to jsou dvě možnosti. Ta osoba je natolik chráněná, že všechny vyhledávače musí odstranit veškeré zmínky a zdroje, což ne vždycky je úplně možné, anebo druhá možnost je, že ta osoba nemá žádnou historii, protože v té minulosti se vůbec nenacházela. To znamená, přišla do naší doby úplně trochu jinou cestou, než je pro nás běžně zvykle. Nebo co bychom docházeli pochopit, co je vůbec možné a co není možné. Lidé, kteří třeba sledovali a dívali se na film nebo pořad nebo dokument Above Majestic, tak mají asi zřejmě představu, jaké jsou ty možnosti. Každopádně to je za hranici a horizontem chápání mnoha lidí a lidé tomu nevěnují pozornost. Ale tahle ta organizace je navezla ve všech těchto procesech v Evropě. To znamená, že toto usnesení vychází od nich v České republice, v Českém parlamentu, vychází od nich i na Slovensku, kde to bylo přijato. A jediným cílem je zkrátka nejprve odsouzení morální, ale potom i kriminalizace kohokoliv, kdo si dovolí kritizovat Izrael. Protože o tom Izraeli je to primárně, o jeho kritice. A právě, že co tam říkal v tom videu při projevu v poslanecké sněmovně poslanec za KDU ČSL, pan Jan Bartoníček, tak on tam citoval přímo z té studie ADL, tedy v překladu z angličtiny, přesně o Izraeli. To, co říkal, přesně je v té studii citované. To znamená, že ano, lidé mají právo kritizovat Izrael, ale mnoho lidí, kteří kritizují Izrael, tak ve skutečnosti ho kritizují, protože jsou antisemité. Jinými slovy, jakákoliv kritika
Izraele vám může přinést okamžitě automaticky nálepku antisemity a extrémisty. Automaticky. No a proč je vlastně tak jako důležité, proč tady tomu vystupovat? No, bývaly doby, kdy se nesměl kritizovat Sovětský svaz před rokem 89. Bývaly doby, kdy se nesměla kritizovat Třetí říše před rokem 45. No a teď najednou přichází doba, kdy se nesmí kritizovat Izrael. No a kritika Izraele, kde by se dal kritizovat Izrael? No tak nemluvíme o nějakých banalitách, mluvíme o takových skandálních věcech, jako jsou vojenské údery proti svrchovaným zemím, to znamená akty mezinárodní agrese, bombardování Libanonu, bombardování Sýrie, narušování vzdušných prostorů Sýrie, útoky na Irák, i tam Izraelci operují, nálety na Irán v 70. letech, na jadernou elektrárnu v Busheru, samozřejmě. A tohle to jsou jakoby, nebo to bylo v Iráku, samozřejmě bylo v Iráku, ale tohle to Izraelci mají v poslední době ještě jednu věc, která je jakoby terčem a předmětem kritiky. A to jsou anexe cizích území. No a to už je věc, která je přes čáru. Jistě víte, vzpomínáte si, pokud sledujete Alternativu, tak určitě, pokud ne, tak si to možná ani o tom ani nevíte. Ale v květnu tohoto roku Izrael po podepsání dohody a smlouvy se Spojenými státy a s Donaldem Trumpem Izrael provedl anexi Golanských výšin. Golany patří Sýrii a Izrael je v rozporu se všemi rezolucemi OSN, je anektoval. A s kým? No, za podpory amerického prezidenta Donalda Trumpa, který je chasid, je chasidský. Takže Židé s velkým Ž. Ani oni se nezakecají, dámy a pánové, to nejsou jenom sionisté s malým Ž. Ne, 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 pozor, pozor, pozor. Ani oni si neberou servítky. To znamená, že Izrael se dohodl se Spojenými státy o anexi území, které patří třetímu státu. Ale s tím třetím státem se vůbec nebavili. S Izraelem vůbec se nebavili a to území mu odňali a Spojené státy to odsouhlasili. Prezident Trump podepsal dekret, že uznává připojení Golanských výšin a anexy k Izraeli. No a co nám to připomíná? Které pak v historii země se dohodovaly o nějakém území třetí cizí země, která nebyla pozvána k jednání? No ano, byla to Mnichovská konference a byla to Mnichovská zrada roku 1938, kdy Česká republika nebo Československo přišlo o Sudety, kdy Německo, Francie, Velká Británie a Itálie se dohodly o tom, že podepíší Německu dokument, že uznávají, že území Sudet, tedy území jiného státu, který nebyl k jednání pozván, bude připojeno Německé říši. To znamená, to, k čemu došlo v květnu tohoto roku, byla kopie Mnichovské dohody z roku 1938. Nikdo z českých poslanců proti tomu neprotestoval s výjimkou komunistů, pokud si vzpomínám, že tam byla nějaký protest tam byl, ale jinak nikdo jiný neprotestoval. Ani nikdo jiný z SPD. To je tristní. Ale pozor, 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 není to překvapivé. Vzhledem k tomu, co jsme viděli na videu při projednávání návrhu usnesení proti antisemitismu.
kde hned po vystoupení a po skončení vystoupení pana Jana Bartoška z KDU ČSL jako předkladatele tohoto usnesení vystoupil i místopředseda poslaneckého klubu a my tedy předseda poslaneckého klubu a místopředseda SPD pan Radim Fiala. A především mi tam řekl, že celý klub SPD se staví na ochranu a podporu Izraele a že podporuje Izrael v boji proti globalizaci a tak dále a tak dále. Že podporuje Izrael. Poté, co Izrael v květnu provedl anexi Golanských výšin a použil tomu stejné mechanismy, jako použil Adolf Hitler v roce 1938 v Mnichově při anexi Sudet. A má tu drzost tam vystoupit a mluvit jménem celé SPD. To je něco neuvěřitelné. Já bych si rád o tom s ním promluvil, kdyby on chtěl. Kdyby měl odvahu a kuráž tady na Svobodném vysílači vystoupit. Aby vysvětlil voličům, co dělají v té jejich straně. Aby vysvětlil, proč vyhazují srdcaře. Proč rozbíjejí krajské buňky. Proč rozbili Ostravu. Proč rozbili Brno. No, takže ano. Samozřejmě, a taky by mě zajímalo třeba jeho, řekněme, aktivity, které má s různými závody, které jsou napojené na zbrojní zakázky a na NATO, Lom Praha, výcvik Afgánců a Ostraha objektu a tak dále, napojení tedy na zakázky Severoatlantické aliance. Takže všechny tyhle ty věci jakoby zapadají do souladu, to znamená Izrael je stát, který se chová jako nacistické Německo v roce 1938. Toto je třeba takhle říct, natvrdo. A není možné, aby parlamentní strana řekla, že my podporujeme Izrael v téhle chvíli. Proto já jsem také do toho článku napsal, že mi nesedí, prostě, že tam vystoupí jiní poslanci, pan Lubomír Volný, kterého já podporuju. A já jsem rád, jako, že prostě měl odvahu odkrýt a oznámit všechny ty věci, které probíhaly na Ostravsku v tehdejší RSK, SPD na Moravskoslezském vlastně kraji. Ale mě tam prostě vadilo jako to, že on tam vystoupí u toho mikrofonu a řekne prostě, že on také podporuje Izrael, že on také je pro přesun české ambasády z Tel Avivu do Jeruzaléma. To je, to prostě to nejde to. Já chápu, že někteří lidé se snaží postavit jakoby na stranu pana prezidenta Zemana, který tady to prosazuje, ale prosím vás, to nedělejte. Jako poslanci to nedělejte. Miloš Zeman nedělá českou politiku. On je globalistický kádr, on je globalčík. On je na straně toho systému rozdělení moci mezi, řekněme, sionistickým pohledem řízení světa a mezi chasidy. A on je na straně chasidů. On je obránce. On přijal halachu. On přijal od Ronalda Lodra v New Yorku titul ochránce světla. To znamená, to je jeden z nejvyšších titulů vůbec halachy, nebo řekněme chasidů. To znamená zvaných etnických židů s velkým že. To znamená, že on, když říká Miloš Zeman, že chce, aby Česká republika jakoby uznala Jeruzalém hlavním městem Izraele tím, že svoji ambasádu přesune z Tel Avivu do Jeruzaléma, tak on to říká kvůli tomu, ne, že je prezidentem České republiky, ale kvůli tomu, že on má nejvyšší status chasidů v Praze nad Mahrálem, to znamená v centru světového židovstva. Mystická okultní Praha nad Mahrálem, to znamená, to nemá nic společného s titulem prezident České republiky. On nekoná v této věci jako prezident, ale jako statutár nebo statutář nad, řekněme, těmito silně židovskými církevně okultními systémy řízení, propojení pražského židovstva směrem na Jeruzalém, odkaz na, řekněme, systém takzvaného Mahrálu, Černého slunce pod Prahou,
to jsou věci daleko za hranicí onoho státnického ukotvení, které bychom řekli, že on dělá něco jako prezident. Toto vůbec nemá s prezidentstvím nic společné. Tady on razí, prezident Miloš Zeman, čistě jenom onu egidu chasidu. To znamená politickou egidu v Praze. K tomu se nesmí žádný politik přibližovat těmto tématům. Nesmí vystoupit a říct, já podporuji Izrael, a nesmí ani říct, já kritizuji Izrael, nebo tohleto, protože tyto politici se nesmí vkládat do války mezi že a že, mezi Dům Sion a Dům Jehuda. To je sebevražda pro každého politika. Něco jiného je, když o tom mluvíme my na Alternativě nebo anonymně, když já o tom hovořím. To je přinášení informací. Ano, chápete. Kdyby to nebylo anonymně, tak by takové informace ven vůbec nikdy nemohly jít. Bych neohrozil jako rodinu vůbec, ne, to by bylo naprosto vyloučené. Nikdo by ani nemohl. Tak to. Ale zkrátka, politici nemůžou takhle se chovat, protože není možné se stavět na stranu Izraela a říct, já také podporuji Izrael a také chci, aby bylo hlavní město, tedy aby byla ambasáda přesunuta do Jeruzaléma. Nemůže to říct ani Lubomír Volný. A to z toho důvodu, že to může být dříve či později proti němu zneužito jeho oponenty a odpůrci. Oni mu řeknou, jak je možné, že ty podporuješ Izrael, když Izrael provedl v květnu anexi, která byla okopírována přesně krok od kroku od Mnichovské smlouvy roku 1938. Jak je možné, že podporuješ Izrael, když Benjamin Netanyahu minulý týden řekl, že když vyhraje volby, takže provede anexi dalších území, tentokrát na západním břehu Jordánu? Jak je možné, že podporuješ Izrael? No a jako tedy jako pro národně ukotvený politik. No a na to není odpověď. A vidíte, a hned ten politik je v pasti. On to nemyslel špatně, on se přiklonil na stranu Izraele, ale hned je v pasti. A to není odpověď, na to není argument. Nemůžete argumentovat ochranou Izraele ve chvíli, kdy provádí anexe cizích území podle modelu Mnichovské smlouvy. Odcedne území, dohodne se s jinou zemí, která mu to potvrdí, ale s tou zemí, od které to území bylo odtrženo, s tou nemluví. No, to je model Mnichova 38. Takže proto já bych jako chtěl poslat takový jako signál a říct, že i politici, kteří jsou skvělí, a i Lubomír Volný, který dělá dobrou a skvělou práci, a jak říkám, on se nebojí, on řekne tak, jak to je, a jsem velice rád, ale opravdu, co se týče Izraele, já nevím, jak on se do hloubky se o to zajímá, ale pokud bych mu mohl radit, tohle to už by neměla asi někdy v budoucnu opakovat, od Izraele ruce pryč, nedotýkat se Izraele, nemluvit o něm, protože kdykoliv začnete o Izraeli, a je jedno, jestli se postavíte na jeho stranu nebo proti němu, obojí bude vašimi odpůrci zneužito. Pokud byste to udělali obráceně a řekli byste, že jste proti Izraeli, tak by vás onálepkovali jako antisemit. A zase byste byl špatný. A když se postavíte na stranu Izraele, tak zase pro změnu jste nácek, protože podporujete nelegální anexe cizích území Izraele. A také je to pravda. Takže takhle třeba se na to dívat. A pozor, ono je to kalech, samozřejmě. Je to tedy ta lež, ta takzvaná na gojimi, aby se takzvaně chytili na tu vábničku. Protože Izrael je samozřejmě vábnička na gojimi. To znamená vábnička, buď se postavíte na ochranu vábničky, anebo proti vábničce. Ale obojí způsobí jenom jednu jedinou věc, konflikt. Střet o Izrael mezi dvěma skupinami lidí. To znamená, proč byste se měli s někým přetahovat o Izrael, když s Izraelem nemáte nic společného?
proč byste měli nějakým způsobem takzvaně dostávat psí hlavu jenom kvůli tomu, že bojujete na jedné straně za Izrael nebo proti Izraeli z nějakého důvodu, který je třeba mnohdy ani neznámý, a dostáváte se vlastně do jakéhosi střetu. Zaprvé ten spor nikdy nemůžete vyhrát, protože obě strany mají pravdu svým způsobem, ale ve skutečnosti to nejhorší na tom je, že se vás to vůbec netýká. Protože válka mezi Židy a Židy, to znamená mezi domem Sion a domem Jehuda, se netýká nás. To znamená národu Goju. To není náš boj. To není náš problém. A v rámci onoho prosazování a učení o konceptuální gramotnosti lidé, kteří nás poslouchají, je důležité, aby lidé pochopili, jak fungují modely vábniček. To znamená, aby lidé začali reagovat. Někde vznikne nějaký podnět, aby lidé začali řvát. A aby se začali stavět na jednu stranu, na druhou stranu a ty dvě strany, aby mezi sebou se začaly řezat. To je cílem oslabení národu. Takže my bychom o tomto mohli povídat dlouhé a dlouhé hodiny, na to opravdu nemáme čas. A bohužel nemáme čas asi ani na další žádné téma, protože máme 21 hodin, takže já ti předávám slovo, Vítku, dáme si jednu přestávku, nebo ne jednu přestávku, já nevím, jednu delší písničku nebo dvě kratší, a hned po přestávce bychom se pustili do telefonických dotazů. Ano, přesně tak. Pokud nebude nikdo na začátku volat, tak se ještě podíváme bleskově na reparace, které právě zneslo Polsko vůči Německu, a česká vláda se k tomuto pozoru hodně záhadně jaksi nepřipojila. I když vlastně Německo nám vyplatilo pouhá 4% v rámci nárokování ohledem tedy na reparace po druhé světové válce. Takže možná třeba i na to se někdo zeptá, uvidíme po písničce. Hezký večer. Vítku, halo, jsme přichystaní? Ano, jsme přichystaní, Petře, zdravím všichni opět. Ano, tak, ano. Pánové, máme už prvního volajícího na drátě, tak Vítku, na to asi se ti nedostane. Možná někde v průběhu, že by se k tomu dostal, vezmeme volajícího. To je volajícího. Nouzovka, když by bylo hluché místo, jo, takže úplně v pohodě. Bojím se, že nebude hluchých míst. No, pojďme na to. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, Iveta. Prosím vás pekne, pán Vesa nejaké 3-4 diely dozadu spomenul, že sú možné nejaké tri smery vývoja ľudstva. A jedným z nich je aj singularita. Či by mohol pán VK nejako o tých smerovaniach povedať viacej okrem tej singularity? To je poprvé. A či by mohol v rámci tej najlepšej možnej alternatívy vývoja smerovania ľudstva uviesť, čo by my sme mohli každý z nás za seba, okrem samozrejme výchovy vlastníctva a tých vecí, o ktorých sa bavíme, robiť. A ešte taká malá podotázka, je veľmi veľa teraz ľudí mimoriadne unavených. Či by pán VK mohol spomenúť, s čím môže súvisieť únava. Čiže ešte raz tie tri smery vývoja, čo my by sme mohli každý z nás spraviť, aby to smerovanie bolo k tej najlepšej verzii a niečo o tej únave. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si všetko vážim, celú tú prácu, a budem počúvať. Všetko dobré, želám, dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujeme, taký hezký večer na Slovensku. Ja jenom pripomenu VK, pokud by si opravdu mohol veľmi bleskovať, pretože o tom tady povíme pořád dokola, nahoru dolu, singularita, a opakujeme to tady. Já také přeji, také děkuji za dotaz, také přeji na Slovensku také pěkný večer. Ale to je jakoby všechno komplexně dohromady všechno shrnuté. To znamená ostatní směry, to znamená jeden z těch směrů, nebo ten první směr je takzvaně exodus. Exodus z povrchu planety na jiná planetární tělesa. Druhý ten směr je směrem do podzemí. Vidíte, že elity staví podzemní bunkry, podzemní města. Část elit totiž se ukryje do podzemí. No a třetím tím systémem je singularita. Ale všechny tyto věci nebo podrobnosti o těchto procesech budou popsány v té nové knize samozřejmě, která už teda vyjde, ale jak říkám znovu, opakujeme tady věci, o kterých mluvíme velmi často, takže já tady nemůžu jako zdržovat čas vysvětlováním těchto jednotlivých konceptů. Další dotaz tam byl, co se dá jakoby dělat, nebo co můžeme dělat. Já to tady znovu opakuji mnohokrát.
co se dá dělat. Proti globálním objektivním procesům se nedá bojovat někde na demonstracích, ale dá se proti ním bojovat pouze doma v rodinném kruhu na první prioritě. To znamená výchova nového člověka, vašeho dítěte, vašich dětí pro nový svět. To znamená, aby vyrostli v nové době nebo do nové doby s tím pronárodním ukotvením. Protože proč? Protože ty děti, které potom vyrostou, tak budou dělat takový svět a budou prosazovat ty hodnoty, které chcete, aby prosazovali. A nebo necháte své děti vychovávat školami a dopadne to jako v Praze dneska v pátek. To znamená, děti budou lhát svým rodičům. Budou zamlčovat před svými rodiči, že nejsou ve škole a budou zamlčovat, že místo toho jsou na globalistické demonstraci za klima a jejich výchovu bude mít na starosti ředitel, který je řízený radním z pražské radnice, který ho instruuje, že má děti místo školy poslat demonstrovat. Takže při takové budoucnosti přijdete o budoucnost svého národa samozřejmě. Potom se nemůžete divit, že máte v pozici na Slovensku tu krasavici ze skládky komunálního odpadu z Pezinku. A že tam jede ty procesy, které tam jede a které ještě pojede samozřejmě. To je teprve začátek. No a proč to tak dopadlo? No protože už je tam vidět ten vliv toho školství, že více Slováků vlastně vychovávají školy, nikoli Slováci, nikoli v slovenské rodiny. Jinak by se to nemohlo stát. V Česku to dopadlo ještě dobře, relativně při volbách prezidenta z toho důvodu, že ještě v České republice je dost starších lidí a lidí, kteří jsou nějakým způsobem ukotvení pro národně, ale bylo to jen tak, jak doslova úplně těsně o prsa to bylo. To jsme museli nasadit na alternativě všechny síly. Jsme podporovali pana prezidenta jako lepší variantu, než mnohem lepší variantu, než je pan Drahoš. Ale nikoliv jako tu skvělou volbu, ale pouze jako lepší řešení z těch dvou ne příliš úplně ideální, abych tak řekl. A teď to nemyslím nějak špatně, nějak zle, ale zkrátka všichni víme, jaký je pan prezident, že není ideálním prezidentem, zdaleka ne, z mnoha důvodů. Z mnoha důvodů nám také nesedí, že prosazuje věci, které více prosazují židovskou egidu, chasidu, než řekněme úplně, až bych řekl, ty české zájmy, ty klasické, tradiční. Ano, že tam jsou přesahy, jistě, že jsou tam přesahy zájmů českého národa, národa židů, v nějakých místech jsou ty přesahy možná společné, třeba ochrana před militantním islámismem zcela jednoznačně. To je ten společný jmenovatel toho přesahu, ale jinak těch přesahů zase ten český národ z Židy, ale prach nic vůbec skoro nemá společné. Vzpomínáme si na Venezuelu, že nedávno. Ano, přesně tak. No, takže tak. Je spousta a Venezuela. Takže je toho strašně mnoho a já říkám paní, nebo myslím paní, nebo nevím, jestli slečná paní, na Slovensko, že to, co hlavní, co lze dělat, je právě práce v rodině, výchova nového člověka. Protože řeknu jednu věc, která nebude znít dobře. Lidi, kteří jsou vychovaní, ty už nenaučíte, aby volili a mysleli jinak. To je ta tragédie, o které se často nemluví na alternativě, ona není populární, ale nemůžete změnit, nezměníte dospělého psa novým kouskům nenaučíte. Dospělý člověk už je ukotvený a má své představy dané. Pozor, něco jiného je lidé, kteří třeba byli ještě donedávna konzumenty mainstreamu, dívali se na českou televizi a postupně došli k přesvědčení, že ta televize lže, že manipuluje a řekli, aha, už s tím končím, já teď jdu hledat pravdivé informace, jdu na alternativu. A někdo si řekne, vždyť přece v tomto případě to funguje, ti lidé se změní, ale pozor. To je zaměňování příčiny za důsledek. Vy, že v nějaké chvíli jste se takzvaně probudili a probrali a řekli jste si, no tak na tady ty
věci já se teda rozhodně dívat nebudu, vypínám českou, vyhazuju televizi a jdu na alternativu. Tak tohleto vznikne, tady ta zpětná vazba jenom u lidí, kteří mají pro to probuzení předpoklady ze své výchovy. Pokud vás rodiče vychovali pro národnímu ukotvení, tak to pro vás, tak u vás ten proces probuzení proběhne. Největší pravděpodobností, nebo z největší pravděpodobností už ten proces proběhl a už nás posloucháte. Už nás čtete, už čtete alternativ. Ten proces už proběhl, anebo proběhne v nejbližší době. Když si řeknete, a končím s Českou a jdu na alternativ. Tak já už je zase moc dlouhý. Jo. Já vím, že je to dlouhý. Já jenom chci vysvětlit, že to, že někteří lidé se takzvaně probudí a jdou vlastně prosazovat pro národní ukotvení, tak je u lidí, kteří to už mají v sobě z výchovy. Lidé, kteří to v sobě z výchovy nemají, tak se nikde neproberou a můžete je nahoru dolů takzvaně poučovat a budou vás říkat, vy jste pro ruský servery a já vás poslouchat nebudu, já věřím české televizi. A tím je to dané. Dospělé lidi nepředěláte. Proto to hlavní a jediné, co můžete dělat, je práce na první prioritě a výchova dětí v rodině. Takže dáme prostor dalšímu volajícím. Ano. Tak máme volajícího. Dobrý večer, jste ve vysílání, můžete hovořit. Dobrý večer, tady je posluchač Dan. Já bych se chtěl zeptat na věc, která se stala asi před týdnem a jednalo se o úmrtí výročí Tomáše Garrigua Masaryka, kdy na zámku v Lánech se sešel Miloš Zeman s Karlem Schwarzenbergem a společně jakoby zapálili vatru na památku Tomáše Garrigua Masaryka, tak kdybyste mi to mohli nějak okomentovat, protože když se schází tyhle ty dva pánové, tak mi to připadá poněkud zvláštní. Děkuji, budu poslouchat na stranou. No, já děkuji za dotaz. Mnoho lidí se nad tím pozastavilo, ale pro mě to není naprosto žádné překvapení. Oni se sešli z toho důvodu, že oni oba dva jsou členy zednářské lože. No, a víte jistě, které lože? No, Pragensis. Ordo Pragensis. Oba dva. Miloš Zeman na 31. stupni a Karl Schwarzenberg na 33. On je v podstatě na vyšším postavení než Miloš Zeman. To je možná pro někoho překvapení, ale tak samozřejmě sešli se, no a museli se sejít. A proč? Kdo to byl? Tomáš Garrigua Masaryk. No, byl to velký řádový zednář na 33. stupni vídeňské lože Grenzlogen. A tím je to dané. Takže teď máte před sebou skutečné souvislosti. No a já vím, že to je pro někoho jako překvapení, ale to není překvapení pro mě samozřejmě. Kompletní seznamy všech členů zednářů v České republice a na Slovensku zpětně od roku vlastně 1636, takže z toho já čerpám, vidím ty souvislosti a posuzuji potom lidi podle členství, podle jednotlivých růžic, které vlastně oni mají, kterými se řídí a vidím potom, odkud sahají, jaké přesahy. Znovu, to nedávejte do souvislosti s politikou. Pozor, něco jiného je takzvaná chrámová egida, to znamená chrám, pokud vás zajímá chrámová egida, to je příslušnost k Satanově synagoze, tedy chrámu, chrámová egida a to je něco jiného, než je systém řízení pozemský, světský, politický. To je něco jiného. V politice oni jsou proti sobě, ale jakmile oni vzdávají hold vysokostupňovému zednáři, který byl v podstatě jejich předkladatelem, to znamená předchůdcem, navíc z nadřazené lože, protože vídeňská lože Grenzlogen je nadřazená pražské Ordo Pragensis, tak je to logické, oni vzdávají hold a čest velkozednáři, tedy už posmrtně samozřejmě. No, ale to by bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas, takže z tohoto důvodu mě to nepřekvapuje, že tam oni šli a položili věnec a takzvaně vzdali hold klasicky
I vlastně já jsem o tom chtěl napsat jako článek, ale jak říkám, není čas, mám spoustu práce s dopisováním knihy, takže nemám čas úplně na všechny témata, články, které bych chtěl psát, protože dokončuji tu proklatou knihu, která už mi leze úplně hlavou, protože to jsem se už zase uvrtal do něčeho, já jsem to napsal Adamovi a prostě já už ani nespím. Takže doufám, že to teda bude, že to takhle jako vyjde všechno a že už konečně bude taky chvilku čas na nějaké spaní, protože už jsem nespal snad půl roku. Takže dáme prostor dalšímu volejci. Tak, já vás zdravím ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, zdraví vás Marie všechny. A chtěla jsem se zeptat, měla jsem tady s jednou kamarádkou takový rozhovor, měla z Číny tady dceru, a tak jsme mluvili o tady té politice různé a nebylo mi dost jasné, že mi řekla, a ten kreditní systém, co tam existuje, no to je strašné. Tak já jsem tomu rozuměla asi tak, že to není vlastně normální tady ten kreditní systém, je to mladá holka, má to něco s bezhotovostní platbou nebo něco do budoucna. Kdyby byl tam hodný pan VK a vysvětlil mě, to je to tam možné, že teda tam moja otázka není ani tak akurátní, ale skutečně mě řekla, že ten kreditní systém, že to je strašné, že on to tam funguje, že taky někde v té Číně. Tak děkuji za odpověď. Já děkujeme. Já jenom se do toho vložím velmi opatrně, VK, promiň. Paní, prosím, zkuste si najít na YouTube náš pořad z 21. prosince 2018, kdy my jsme přímo tento sociální kreditní systém probírali, myslím, že to docela celé 2 hodiny to bylo, a tam jsme to probírali velmi podrobně, velmi detailně, tak tam vlastně pochopíte, o čem vlastně tento sociální kreditní systém je, že je to opravdu strašné, ona má pravdu a je dobře, že s tím nesouhlasí, že to nebere jako progresivní nějakou záležitost. Tak to je jenom vsuvka ode mě, VK, pokračuji. Já jsem to chtěl jenom jakoby se k tomu připojit. Já jsem chtěl odkázat na ten pořad z toho 21. prosince minulého roku, kde jsme to probírali velmi důkladně. Já jenom velmi zkratkovitě a úsečně řeknu, že kreditní systém nemá nic společného jako s penězmi nebo s penězi, nějakými kredity, ale je to sociální kreditní systém, kdy dostáváte body za vaše chování ve společnosti a na základě tohoto sociálního behaviorálního statusu, to znamená podle toho, jak se chováte, získáváte přístup ke službám ve společnosti, anebo naopak jsou vám ty služby odepřeny, jestliže ty body ztrácíte. Například se špatně chováte, přecházíte na červenou, neplatíte včas za popelnici, máte někde nějaké problémy, napadli jste někde někoho, nebo jste se s někým hádali, máte nějakou výtržnost za sebou. Takže to je ten sociální kredit v Číně, vlastně, který je poměrně brutální, protože vlastně nutí lidi se chovat podle nějakého, řekněme, nalajnovaného rámce, a ten rámec vám neumožňuje žádné volní projevy, svobodné volní, nebo řekněme takové ty behaviorální vlastně procesy, kdy někde něco uděláte a hned jako přijde za to prostě nějaká sankce. A ten sociální kredit vlastně to takhle nastavuje. Všude jsou nainstalované kamery, všude vás vidí, všude vás identifikují, cokoliv špatného uděláte, zahodíte cigaretu nebo si odplivnete. To je velký problém v Číně, mimochodem. Kdo byl někdy v Číně, tak ví, že takovým velmi nepěkným zvykem Číňanů je, že všude plivou, zejména teda jako, řekněme, u těch mladých Číňanů, kteří třeba studovali na západních školách, tak ne, to už ne. Ale u takových těch jednodušších Číňanů z venkova, kteří pracují v těch fabrikách, tam ta výchova je, oni jsou zvyklí všude plivat, ale není to jako zprostota hulváctví, ale je to zvyk. Jako máte zvyk, já nevím, třeba v České republice každou chvíli třeba ve slově, ve větě řeknete vole. Hele, vole, já jsem tam přišel, vole, a tam to bylo takhle, vole, a jo, chápete, takový ty volní projevy, tak oni mají volní projev toho, že všude plivají. No a to je samozřejmě nepřípustné, podle toho sociálního kreditu okamžitě oni dostávají body dolů. Je to jakási výchova Číňanů k lepšímu chování, více pro západně korektnímu
chování Číňanů. Což jako zase jako někdo řekne, no to zase není tak jako špatný je vychovat, aby se chovali trochu civilizovaně, ale zkrátka to je hodně, už to balancuje na tom, na té hraně onoho velkého bratra z onoho Orwellova románu 1984, kde jsou všude kamery a všude vás sledují, co děláte. Takže pokud vás to zajímá, tak ten pořad z 21. prosince minulého roku si najděte na YouTube, na kanálu, na tady Vítkův kanál SVCS a tam se můžete vlastně podívat na to, nebo ne podívat, ale poslechnout si, jak to celé funguje. Takže dáme prostor dalšímu volající. Já si občas říkám, že kdyby na základě slova vole byl i tady ten sociální kreditní systém, tak bych možná nemohl ani občas víc baráku, ale to nebudeme vysvětlovat. Pojďme dál. Já vás vítám ve vysílání, můžete položit svoji otázku. Dobrý den, já vás zdravím. Jmenuji se Ludvík. Měl bych na vás otázku ohledně prezidentských voleb v lednu 2023. Jde o to, že aby pan VK popsal a zkusil odhadnout, kdo vlastně by měl kandidovat na prezidenta z pohledu pronárodních sil, když pan Zeman bude končit a my si přiznáme, že Tomio Okamura nemá šanci, takže kdo by to vlastně měl být v lednu 2023 za pronárodní síly a aby pojmenoval, kdo by měl kandidovat za sluníčkáře. Kdo vlastně by za sluníčkářské myšlenky měl být po Karlu Schwarzenbergovi a Jiřímu Drahošovi. Děkuji a budu poslouchat. Děkujeme. Děkujeme. Já bych typoval Tomáše Petříčka za sluníčkáře, po případě Jakuba Jandu, co tej? Já bych to řekl jednoduše. To budou všichni úplně kandidáti, budou sluníčkáři s výjimkou toho jednoho, který bude kandidovat proti ně. A pokud bych jako tohle to je strašně brzo říkat, protože ještě nikdo se tak jako nevyslovil natvrdo, že by řekl, že bude kandidovat, určitě bude kandidovat za jedny z těch protizemanovských sluníčkářů, i když s takovým nějakýma uvozovkama, protože ona je neokonka, tak je paní Němcová z ODS. To je v podstatě jedna z takových těch person, protože pozor, globalizační procesy momentálně jedou takzvanou feminizační objednávku. Slovenská prezidentka je žena, bude velký tlak ve Spojených státech příští rok listopadu postavit proti Trumpovi ženu, na to bych se doslova vsadil, že demokrati postaví ženu znovu proti Trumpovi, ale můžu se mýlit, neberte, prosím vás, hlavně si nevsazujte peníze, to je dlouhej předstih, protože o tom, kdo bude postavený, rozhodnou primárky demokratů. O nich bude rozhodnuto až někdy v červnu příští rok, ale typoval bych si, že to bude nějaká žena, protože budou mít demokrati daleko větší šanci jít proti Trumpovi z pozice ženy, než z pozice muže. Pokud bude nastavený proti Trumpovi muž, tak Donald Trump obhájí svůj prezidentský status zcela jednoznačně, protože tam oni nemají v nabídce nikoho, kdo by dokázal Trumpa porazit. U ženy bych měl obavy, protože tam bude hrát roli status, feminizační status, ženský status a hlavně status jinakost, změny. Protože ve Spojených státech ještě nikdy neměli za prezidentku ženu. A mnoho Američanů je velmi, řekněme, takových těch neutrálních, nesfašizovaných, bude mít tendenci vyzkoušet změnu a volit ženu poprvé v historii. To bude největší problém Donalda Trumpa. Samozřejmě, že to nebude Hillary Clinton, tam už je odepsaná, ale je tam mnoho jiných kandidátů. Ale co se týče České republiky, tak bych typoval, že bude okopírovaný tento proces a pokud vznikne nějaký tlak postavit nějakého kandidáta, který by byl pronárodní, a můžeme se představit mnoho kandidátů,
kteří by mohli jako splňovat tu pronárodní notu, tak je otázkou, koho postaví hnutí ANO, protože hnutí ANO do značné míry rozhodlo volby Miloše Zemana, teda ne rozhodlo, ale pomohlo. Rozhodla alternativa. Rozhodlo nějakých, pokud si to vzpomínám, to bylo nějakých, mluvili nějakých 60 tisíc hlasů, nebo 160 tisíc hlasů, že rozhodovalo, no a to je alternativa samozřejmě. Jsou lidi z alternativy. Ale nebylo by to bez toho, kdyby hnutí ANO nepodpořilo Miloše Zema. Takže otázkou je, koho postaví hnutí ANO, a já si dokážu dokonce tipnout lidi na různých osách okolo hnutí ANO. Věra Jourová, europoslankyně. Dokážu si představit ještě jiná jména, ale tam by byla potom velký problém, jako jak definovat takového kandidáta. Je pro národní, anebo není pro národní, je globalistický, jaký je. No, paní Jourové by to bylo asi jasné. Tam by asi o nějakém pronárodním ukotvení byla těžká řeč. Samozřejmě, že někoho napadne Václav Klaus mladší, jednoznačně, ale, jak říkám, jeho podpora by byla hodně limitní, se obávám, protože zatím ty preference trikolory nejsou zrovna dvakrát až tak v očekávání, jak by mohly být. Spíš bych věřil jeho otci. Pokud by se rozhodl jeho otec Václav Klaus, tedy starší bývalý ex-prezident, znovu kandidovat, a není to vyloučené, měl by velké šance. Václav Klaus je známý jako protievropan, protiunijní politik, ale mnoho lidí mu neodpustí privatizace a procesy v 90. letech. No a jsme znova u toho. Mocenský tenzor. To znamená výběr toho lepšího z těch dvou ne zrovna dobrých variant. Takže tady já skutečně spekuluju, nedokážu říct, nedokážu určit, s přesahem budou rozhodovat peníze, kdo získá peníze, aby mohl dělat kampaň. Můžou tam být daleko horší kádři. Můžou se investoři seskupit okolo nadějných kádrů TOP 09 a může kandidovat Ondřej Kolář, starosta Prahy 6, který si dělá teď momentálně velké jméno na Praze okolo Sochy, maršála Koněva, takže bude přitahovat mnoho voličů takzvaně pravicových, že to je ten správný, který by mohl kandidovat, ale já teď prosím vás, abych neplácal, tak v České republice je ústavou stanoveno, že prezidentem může být jenom osoba starší 40 let, a já teď nevím, jak je starý Ondřej Kolář jako starosta. Teď jsem zapomněl, teď nevím, jestli mu bude v roce 23, 44, nebo už mu bylo, nebo je starší, teď si vůbec nevzpomínám. A myslím, že už je asi, že už má, a teď opravdu, abych neplácel, abych někomu nepřidával roky, nebo neubíral, nevím, fakt nevím. Ne. Ale jak říkám, tam nebude jenom jako jeden kandidát, tam bude mnoho kandidátů a v tom prvním kole, tam se bude to prostě jakoby mátit. Tam to ani nebude důležité, ale v tom druhém kole oni se seskupí okolo jednoho kandidáta, který takzvaně bude mít největší šance, no a tam je potom možné už úplně cokoliv. Já říkám, je štěstí, že byl zvolen Miloš Zeman, protože kdybychom měli Jiřího Drahoše, tak ty procesy vítání migrace a procesy jeho neuvěřitelných vlastně pokusů politických, kdy vlastně nevěděl, co má dělat při těch rozhovorech a při těch diskuzích, jako věděl, jakože hledá nějaké nápovědy z publika, zkrátka pil by jenom loutkou globalistů. No a musíte si uvědomit, že když se podíváte kdykoliv na nějaké záběry z těch školních demonstrací, když se podíváte na cokoliv prostě, ať už třeba nevím, z Londýna, nebo z jiných měst, nebo třeba právě i z té Prahy, a vidíte třeba, já nevím, ty děti, jakým způsobem oni tam protestují za ochranu toho klimatu, tak tam prostě vidíte, že to nejsou dospělí lidé, to nejsou ani mládežníci, nejsou to ani teenagers, nejsou. Jsou to 10-leté, 11-leté, 12-leté děti, které nejsou na střední škole,
Oni se účastní té demonstrace ze základních škol. Ti ředitelé na těch základních školách, ty děti, nezletilé děti, které ještě nemají ani občanku, nemají ještě ani průkaz, tak oni je pustí během vyučování na celý den, je pustí ze školy do nějaký demonstrace. To je prostě něco neuvěřitelného. A proto my, když vlastně tady to řešíme, tak se musíme na to dívat, že ty procesy jsou dané jakoby ze spoda, ze zdola. Mohli bychom o tom mluvit velmi dlouho, ale nemáme na to čas. Pustíme další volající. Já jenom připomenu, že můj typ, můj osobní typ a žena s obrovským potenciálem, která by mohla kandidovat za pronárodní agendu, je Alena Vitásková. Já si myslím, že ta má velmi výrazný potenciál a dost nakročeno k tomu, aby se mohla ucházet o prezidentskou kandidaturu. Ty hlasy by určitě získala a naprosto si myslím, že by to bylo v rámci sjednocení všech alternativních sil, kdy se příliš politicky neangažuje, nepřiklání na jednu nebo na druhou, na třetí nějakou alternativní stranu, což tedy doufám, že se udrží tu určitou apolitičnost, tak v rámci národních barev to by byl úplně luxusní kandidát. Já si myslím, že by to bylo skvělé, ale pokud si chcete vsadit, tak chcete rádi riskovat a vsadit si třeba na tu ženu, tak ty peníze klidně si vsaďte a pokud vyhrajete, tak se s námi určitě rádi rozdělíte. Tak půjdeme dál. Já vás zdravím ve vysílání. Dobrý večer, máte slovo. Dobrý večer, u telefonu Hana. Já jenom teda, že panu Kolářovi zrzavý mu je buď 33 nebo 34 teďko v tuhle chvíli. Úplně přesně nevím, myslím, že je stejně starý jako můj syn. Ale kvůli tomu nevolám. Volám kvůli tomu, že jsem vám chtěla říct už další dobu, se k tomu odhodlávám, že pracuju ve společnosti Kantar.cz, což je vlastně společnost, která je dříve... Ano, to jste jsme slyšeli. Průzkum. Takže průzkum trhu. Tak, jasně. My jsme dřív se jmenovali TNS AISA, pak jsme přišli pod Brusel, takže teď jsme Kantar. Já už tam pracuju zhruba 20 let. Proplouvám, jak se dá, můžu říct, že ve své podstatě je tam 200, opravdu slyšíte, 200 tazatelek, který chodili s notebookama. A řekla bych to takhle, oni nikam nechodí. Takže těch 200 tazatelek se snaží podvádět, jak to jde, aby k těm lidem nemuseli. Odpovídají si sami, různě se to falšuje, aby na to v AISE nepřišli nebo v Kantaru. A teďko jsme dostali nový výzkum právě přímo z Evropské unie, jmenuje se to výzkum názoru a postojů obyvatel České republiky. Běží to ve všech teda státech Evropské unie. A celý ten výzkum je zaměřený na elektromobilitu, na sdílenou ekonomiku, na sdílení aut, propojených aut, elektrických koloběžek, prostě dopravy, kde vás bude autobus vozit bez řidiče, děti do školy, budou vám balíky doručovat drony. A vlastně 3/4 dotazníku je zaměřený na tohle téma a zbytek dotazníku je na to, jestli znáte někoho, kdo pracuje v České republice na černo, jestli byste ho potrestali, co byste mu dali za trest a podobně. Takže jsem jenom chtěla říct, že až uslyšíte, že průzkum trhu Kantar.cz něco jako ukázal, tak je to názor 200 tazatelek, který se horko těžko snaží tím proplout, protože ty kontroly jsou hustý. A my se samozřejmě snažíme to obejít, jak to jde. Takže já si vždycky říkám, že jsem takový záškodník v hnízdě, jo? Protože říkám já, každý výzkum jim tam na spu. A chtěla jsem jenom říct, že před vlastně v roce 2015 byly přesně otázky na migraci, na Araby, samozřejmě to tam bylo zakamuflované s tím, jestli by se třeba bydleli vedle Žida a vedle, já nevím, buddhisty, ale byl tam i ten muslim a v podstatě pár týdnů nebo měsíců na to vypukla ta migrační krize, takže já si prostě myslím, že tohle je neuvěřitelné, že oni si zjišťují informace a pak to co nejdřív nasunou. A moje otázka na pana VK je, vůbec se nemluví jako o alternativně benzínu nebo dieslu v rámci LTG. Já si chci koupit auto a přemýšlela jsem, že si prostě koupím auto, který my jakoby vyrobějí už s LTGčkem, protože už jedno starší máme a vyhovuje nám to, ale vůbec nikde se o tom nemluví a jestli by pan VK mi mohl říct, jaký jsou úskalí toho, když si to auto na LTG koupím, jestli prostě to bude spadat taky do nějaký kategorie neekologický, který se na to nejradši vykašlala, ale mám prostě strach, že si koupím teďko auto nový, diesel nebo benzín a oni mi za 5 let zakážou s ním jezdit, jo? Tak to je všechno, tak vám moc děkuju za odpověď. děkuju. Paní Hano, taky děkujeme za cenné zkušenosti a to jsou i v rámci ty různé, v Praze jsou ty různé zákazy
auto, které je staré tolik a tolik, tak nemůže do centra, jo, jsou ty emisní limity a tak dál, to jsou taky docela zajímavé věci. Co se týče toho LPG, tak než bych paní poradil, než si ho pořídíte, tak především si usmyslete, nebo byste měla vědět, kam s tím autem budete jezdit. V mnoha velkých městech, podzemních garážích je zakázáno parkování aut na LPG kvůli explozi a úniku plynu v zavřených prostorech. To znamená, pokud jezdíte často do nákupních center, kde se parkuje dole v garážích pod nákupákem, typicky, já nevím, OC, Chodov, nebo jiné prostě nákupní centra, kde se parkuje dole, tak tam se nesmí s LPGčka. No, takže na to takhle. Proč není propagováno LPG? No, LPG by znamenalo, že celá západní Evropa, globalizace by se stala závislá na těžbě fosilního plynu, nebo plynu, který vzniká z fosilí, to znamená na těžbě buď teda zemního plynu nebo propanu, propanbutanu, a bylo by to je spojené všechno s ropou, samozřejmě. To znamená, že by z toho někdo profitoval. A kdo by z toho profitoval? No, profitovalo by z toho samozřejmě Rusko, což by posílilo Rusko, to zase není úplně žádoucí, no ale především by to posílilo některé arabské země, které jsou ukotvené na petrodolar. Protože petrodolar, a pozor, to není jenom ropa. Na petrodolaru je postavený i plyn. A jako pokud budete za petrodolar prodávat plyn, tak zkrátka se nepodaří globalistům porazit Spojené státy, takzvaně odstavit americkou světovou moc. Nepodaří se jim zlikvidovat petrodolar, když bude ekonomika světa přesunutá na, nebo doprava světa, auta budou přesunuta na LPG. To znamená, nepodaří se dosažení toho plánu. Z toho důvodu nepřichází v úvahu LPG ani NG, to znamená zemní plyn, nepřichází v úvahu, a proto tlačí elektřinu. Z tohoto důvodu. Protože ta elektřina se bude vyrábět lokálně, bude se transportovat na nějakou vzdálenost, samozřejmě bude distribuční evropská síť, ale v rámci ekologie a v rámci onoho neomarxismu, to znamená od nás pro všechny, nebo ode mě pro všechny sdílení, si lidé nakoupí fotovoltaické panely a připojí se do společného gridu. To znamená, bude se nabíjet a my všichni budeme součástí toho gridu. Každý si to zaplatí ze svého a bude součástí propojení, součástí společnosti. Ze stejného důvodu nechtějí povolit americkému Facebooku v Evropě jeho kryptografickou měnu Libra. Německo teď chce zakázat, Francie chce zakázat. No proč? Je to úplně to samé. Ta měna je součástí jakéhosi finančního gridu, do kterého, když by se dostala volná kryptoměna, tak by ten grid byl rozbitý. Najednou by lidi řekli, já radši budu platit Librou, tou kryptolibrou na tom Facebooku, než abych někde tady nějaké peníze, nějaké, já nevím, eura použiju radši tady tu kryptoměnu. To znamená, bylo by to podlomení gridu, tentokrát finanční. No, grid finanční, to je grid samozřejmě pod správou nadnárodních sionistických bank, a to oni nedovolí. Oni dovolí jenom jednu věc. Používání již ukotvených systému, které jsou zavedené a které budou takzvaně v budoucnu manažovatelé. Tím hlavním gridem, řekněme kryptografickým, je Bitcoin. Ten je ten hlavní, který byl kvůli tomu vymyšlen, a ten bude postupně vlastně použit jako nosná jednotka pro mezinárodní
kryptografické měny a směny na bázi takzvaného blockchainu. To by bylo na dlouhou debatu, na dlouhou diskuzi, na tu hru nemáme čas, ale paní bych tedy jenom zopakoval, že pokud by šla do LPG, tak ano, je to o něco ekologičtější než ropa, ale nijak významně tím nepřispěje k tomu, že by to mělo nějaký vliv na to, na posuzování, co je ekologické a co není. Ekologická bude jenom elektřina. Jakmile budete spalovat něco na bázi ropy a něco derivovaného z ropy, ať už je to zemní plyn nebo je to LPG, tak zkrátka budete neekologická. Budete mít třeba menší daně, budete to mít méně sankčně zdaněné, ale zkrátka bude to stále fosilní palivo svého vlastně plynného způsobu nebo na plynný způsob. Takže takto. Tady bychom teda prostor dalšímu volajícímu, pokud teda máme. Tak já vás vítám ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Opět Slovenského Čaputovo. Prosím vás, pekne, mám na vás takú jednu otázočku. Veľmi ma zaujíma téma, ktorú ste načrtli v minulých vysielaniach Praha, Jozefov, celá tá mysteriozita okolo tohto mesta, mysteriózny cintorín, Rudolf Inium, a hlavne tá mysteriózna knižnica, ktorú vyvezli teda Nemci. Dosť ma toto zaujíma, ale takto, ak to bude v tej novej knihe podrobnejšie rozpísané, tak ani nemusí pán Veka odpovedať, pokračovať, všetko si prečítam. Ak to je takto, že to bude v tej knihe, tak potom by som poprosil niečo k inej téme. Veľmi by ma zaujímala téma Veľkej Británie. Ako má kráľovná je prepojenie na dom Rothschild, na ich banku, ako je to tam zviazané s tými majetkami celkovo. Vieme, že tam sa nachádza neuveriteľné veľké množstvo moslimov na území Británie. Bezpečnostné zložky dokonca viackrát varovali, že môže nastať situácia, že sa nedokážu zabezpečiť bezpečnosť na území Veľkej Británie. Tak na to zaujímalo, ako to má poistené kráľovná nejaký protokol úteku členov kráľovskej rodiny ostrovov na tie panenské ostrovy, kde teda majú deponovaný hnutelný majetok, prípadne potom nejaké navrátenie majetku, alebo ako to proste majú vopred poriešené. Alebo je to kráľovne jedno, keď videla už teda nazerovala do toho projektoru a vie, čo ju čaká. Ale asi je nie jedno, čo sa bude s ich vnúčatami deť. Takže toto by som chcel. Teda ak je rozobratie tá Praha Jozefov v tej knihe, tak ani nemusíte sa k tomu vyjadrovať. Len teda... Ďakujeme a zdravíme na Slovensku. Přejeme hezký večer. Děkuji za dotaz. První otázku není nutné rozebírat, protože to je popsané v té nové knize, tam já to rozebírám důkladně, na to bychom tady ani neměli čas. Co se týče britské královny, to je strašně složité téma. Britská královna je... Britská královna vlastní veškerou půdu na základě starých zákonů, ještě ze středověku, veškerou půdu celého britského Commonwealthu. Ona je vlastně v podstatě bianko, můžeme říct, nejbohatší ženou de facto na světě, protože disponuje obrovskými majetky tím, že vlastní pozemky a půdy celého Commonwealthu. Pozemky, které vlastní občané britského Commonwealthu, jsou de jure pouze pronajaté od královny. Možná jste někdy takzvané, když koupíte pozemek v anglosaských zemích pod správou Commonwealthu, tak ta smlouva, to není kupní smlouva, ale je to takzvaný deed. Deed je ujednání o držení vlastnictví. Je to specifický britský nebo anglický výraz, který nemá ekvivalent v českém právu. Vy dostáváte do ruky pozemek, smlouvu deed na pozemek, ale ten pozemek vám patří po dobu vašeho života a přechází dědické právo na základě deed na vaše potomky a pozůstalé. Ale kdykoliv majitel tohoto pozemku vám ten deed může odebrat, a to je britská královna. No, tohle to je možná neuvěřitelné pro některé
lidi, kteří se o to nezajímají, ale zkrátka britská královna nemá problémy s majetky. Ona má problém z něčeho jiného. Britská královna je propojená, nebo propojila se s domem Rothschild, nebo jejich královský rod, který předcházel rodu Windsor, to znamená Saxe-Coburg-Gotha, se propojil s Rothschildy, tedy se šlechtickým rodem, který má židovský původ. To jsou Židé, ale je to šlechtický rod s titulem. A ten titul vychází ze systému takzvaných, bychom to mohli nazvat, takzvaných soudních Židů. Možná jste si všimli, že v angličtině se spravedlnosti řekne justice, justice. I vlastně české justice, justice. No ale to je odvozeno od slova justici. A justici znamená židovská správa. A židovská správa měla ve středověku za úkol na královských šlechtických dvorech spravovat takzvané soudní dvory. Proto vznikly pozice takzvaných Jew courts. A to znamená židovských soudních dvorů, kde spravovali pod šlechtou soudy Židé. Další souvislost, která je velmi zajímavá, je, že ve středověku soudy byly považovány za nečisté řemeslo, které nenáleželo šlechtě, nenáleželo Bohu, ale náleželo Židům, protože to bylo nečisté řemeslo. Proč? No, protože soudy řešily věci s lidmi, kteří jsou pokřivení, se zloději, lupiči, lapky, vrahy, násilníky, no zkrátka klasické středověké systémy. Ale šlechta tedy se tím nechtěla zabývat. Možná někdy v pohádkách vidíte, že takzvaně je soud a pan král sedí a vynáší rozsudky. To je prosím vás samozřejmě nesmysl. Tak to nefungovalo. Fungovalo to například v Británii v některých velkých soudních procesech, ale jinak to nefungovalo. Všechny normální trestné činy posuzovaly takzvané soudy, courts, pod dozorem Židů, znamená Jew courts. A proto od toho bylo odvozeno slovo justice, justice. Justicia. No a od toho, od nich. Takže pokud se podíváte na historii, já o tom chystám článek, ale jak říkám, není čas, píšu tu knížku. Já jsem chtěl napsat článek vlastně o Rothschildech a oni, jejich původ vlastně Rothschildů vychází z pozice takzvaně soudních Židů, to znamená Židů, kteří vlastně provozovali soudy pod šlechtou a na tom zbohatli. Protože vydávali rozsudky, kdy lidé se vypláceli ze svých trestných činů a na tom zbohatli. To znamená, od toho vznikl justice. Potom byla provedena abolice tohoto systému, hlavně i v Británii. Ten systém byl změněný na takzvané soudce, kteří byli voleni nebo jmenováni královnou a byl potom nastavený jiný systém. Ale soudy sami o sobě vycházely vlastně z židovského principu nebo z židovské práce takzvaných ušlechty, tedy soudních Židů. No a proto ona, nebo její rod Saxe-Coburg-Gotha uzavřel v podstatě vztah, pokrevní vztah s Rothschildy. To znamená s rodem takzvaných soudních Židů, kteří provozovali soudy na středověku. A od toho vlastně vyplývá propojení britského královského rodu a všechny neblahé věci, které jsou spojeny s rodem Windsor, to znamená zavraždění a umožnění zavraždění a vyvraždění carské rodiny Mikuláše II. V roce 1917 v Rusku, přímý podíl britské královské rodiny, která to dovolila
domu Sion, respektive Rothschildům samozřejmě, kteří stáli za bolševickou revolucí. Ten rod je prokletý. A královna samozřejmě je součástí tohoto rodu, je součástí prokletí a proto jí je úplně jedno, s kým uzavře sňatek její vnuk Harry, který je, oni jsou úplně mimo. Arabka, že jo, s muslimama, tohleto. Zkrátka ten rod šlechtický se úplně rozpadá. Hroutí se, ztrácí onen šlechtický původ. To by bylo na dlouhou diskuzi, ale tam není problém vůbec o nějaký majetek. Majetek britské královny je někde definovaný, ale problém toho rodu je, že je součástí propojení z Rothschildy a to znamená, že Velká Británie se rozpadne. Rozpadne se Velká Británie, rozpadne se celý Commonwealth. Hlavním krokem, nebo ten, kdo bude za to zodpovídat, nebo ten, který k tomu vede všechny procesy, jsou právě Rothschildové, kteří stojí za procesem tzv. Sionistické globalizace. Královna je postavou, která v podstatě je součástí tohoto rodu, ale nemůže zkrátka nic dělat. Proto její rezignace je naprosto zjevná. Ona je jako ceremoniální figura a jí je úplně jedno, co se stane s královstvím, co se stane s impériem. Ona se dívá na to, jak dědic trůnu, jak její vnuk uzavírá sňatky s různými muslimkami, má různé arabky a tak dále a tak dále. On tam má nějaké fotografie, že tam měl nějaké gangsta party s nějakými prostě dívkami od někud z Libanonu a tak dále a tak dále. Ona se na to může dívat, jako že to je něco moderního, ale ona zkrátka zlomila hůl a už jí vůbec nic nezajímá. Konec konců mají na sobě onu kletbu a vidíte, že budoucnost Velké Británie jde od 10 k 5. Stačí se podívat na Brexit, stačí se podívat do londýnských ulic, muslimizovaná země, arabizovaná země a královna, ta je schovaná ve Westminsteru a chrání jí garda, aby náhodou jí tam někde nějací arabští neukojení násilníci třeba neznásilnili. A to je výsledek britského impéria. Takže abych tady to uzavřel, dali bychom prostě ještě dalšímu volejcímu, pokud ještě máme teda někoho na telefonu. Vítám vás ve vysílání z daleké Kalifornie. Máte slovo, plejte dotaz. Dobrý večer, pán VK a všetci prítomní. Já bych se chtěla spýtať na ty procesy. Prečo je dovolené vyrúbávanie stromov v chránených lokalizáciách, čo viem na Slovensku? Prečo sú zapaľované umelo lesy na Sibírii a v Amazonii po mesiacoch dažďov? Je to umelo vyvolaný proces. Všetko sa to dá dosledovať na satelitoch. Prečo sa to deje, keď akože hrozí CO2, hej, jak sa povie, no tá kríza, hej? Ďakujem. Zdravíme do Arizony a jinak ještě máme 56 minut, takže VK, tebe poprosím o odpověď a asi už velmi krátké budu. Telefonickou část. Ne, já myslím, že jenom ukončíme telefonickou část. Milí posluchači, abyste nám nevolali už, protože bychom to nestihli, musíme předávat dalšímu studiu potom po 22. hodině. Takže moc vám děkujeme a VK, odpověď. No, co se týče těch požárů, tak samozřejmě je to součást vytvoření krize, zvýšení emisí CO2. To znamená, až budou letadla OSN sbírat vlastně pomocí těch sond z těch letadel obsahy CO2 v atmosféře pro různé ty kontroly, tak je třeba, aby v té atmosféře to CO2 opravdu bylo, kdy se nacházelo ve zvýšené míře. A k tomu slouží ty požáry. To znamená, oni jdou a oni zapálí Sibiř. Oni jdou a oni zapálí Amazony. Oni jdou a zapálí dokonce i Grónsko. Aby toho kouře, aby toho CO2 bylo co nejvíc. Když potom proběhne to měření těmi letadly, tak aby to odpovídalo. Aby potom nebyli na tom zasedání. Na té konferenci OSN v New Yorku, aby nebyli globalčiky za debily. Zase.
protože už to jednou na ně prasklo, že ty čísla takzvaně cucají z prstu. Takže takzvaně do toho dupli a začali emitovat co nejvíce CO2, aby mentálně postižená Greta mohla mít své alibi, aby mohla křičet a říkat, my se dusíme. No, tohle to je proces, to je zkrátka výsledek politiky, kdy chcete nějakým způsobem řídit světové procesy, chcete kontrolovat lidi, chcete získat světovou vládu, ale potřebujete k tomu nějakého strašáka, aby lidé se dobrovolně zbavili svých privilegií, svého volného pohybu, svých svobod, své vlastní rodiny, svého vlastního svědomí a svých vlastních národů. To vidíme všude okolo sebe. Zkrátka ve jménu globalizace po vás chtějí, abyste přestali jezdit, abyste se uskromnili, abyste neměli tu kvalitu života, jako jste měli dřív, abyste nekonzumovali to, co máte rádi, abyste se přeměnili a přidělali na něco jiného, aby vaše děti už nebyly suverénní, aby nebyly zdravě vychované, ale aby z nich byly zdegenerované, pokřivené a deviantní osoby, které mají takzvaně své vlastní pohlaví neukotvené, neutrální, neví vůbec co a jak. A je to degenerace celé takzvané západní, nebo můžeme říkat bílé civilizace. To znamená součást jednoho komplexního plánu. No a všichni víme, co se stane ve chvíli, kdy tyto plány a tyto koncepty budou naplněny. Ve chvíli, kdy nebudou auta. Ve chvíli, kdy budete na základě minimální mzdy, nebo ne minimální mzdy, ale na základě takzvaného neomezeného základního, tedy nepodmíněného základního příjmu. To znamená za peníze zadarmo. Budete někde doma, budete ukotvený, budete sedět na místě, protože nebudete mít auto, budete chudý s tím základním nepodmíněným příjmem, tak se nebudete moci pohybovat. To znamená, kdo se nepohybuje, nedělá problémy a zároveň neemituje CO2. Ale o to CO2 jim vůbec nejde. Jde o to, abyste se nepohybovali, aby vás měli pod kontrolou. A jde o to, abyste si nemohli schovat tu nádrž, abyste si nemohli ten kanister s tím benzínem schovat někam, abyste potom mohli sami svobodně někam vyjet a vycestovat. Ne. Aby bylo všechno na elektriku a každá miliwatt hodina nebo kilowatt hodina, aby byla sledovaná, kam jedete. A proto vám chtějí z toho auta i sebrat a ukrást volant, aby ta auta se řídila sama, ale bez volantu. A bude to zdůvodněné ochranou vašich životů, protože vy jste lemplové a neumíte řídit. Bude za vás řídit počítač, umělá inteligence. A když budete chtít někam jet jinam, tak vám to nedovolí ten systém. Nebudete mít sociální kredit, aby vám to auto dovolilo zastavit tam, kde vy chcete. Pojede to jenom někam, kam budete mít kredit. V okruhu 3 kilometrů. Máte 20 bodů místo 30. Nemůžete vyjet za hranice, tam vám nedojede auto. Nebo aha, vy jste nezaplatili za odvoz popelnic. Máte tam červenou vlaječku v tom systému, v tom statusu kreditního skóre. Takže co se stane? K čemu dojde? No, vy nenastartujete to auto bez toho volantu. To auto na vás zařve z reproduktoru, že máte nezaplaceno za popelnice a že vám exekutor odstavil a zablokoval auto, tak honem, honem rychle poběžíte a zaplatíte elektronicky, aby vám to odblokoval. No a to auto nebude mít ten volant. Chápete? No a kdo chce takovou budoucnost? No všichni mladí lidé, kteří vycházejí ze dnešních škol. Ti o tom sní. Ne o tom sní, oni o tom nepřemýšlí. No, co my děláme na alternativě, že lidem říkáme o tom, co se stane a co bude dopředu, a za to nás nenávidí. Mainstreamová média. Takže pokud nechceme, aby tyto procesy nastaly, existuje jenom jedno jediné řešení. Snažit se bojovat skrze vnitřní kruh a vychovávat vlastní děti naším vlastním pronárodním způsobem.
nenechávat školy, aby vychovávali naši vlastní budoucnost. Protože pokud to dovolíme, dopadneme způsobem jako zotročená společnost. V neofeudálním systému řízení, kde lidé se nebudou už znovu a opět moci svobodně a volně pohybovat a vyjadřovat. Takže já bych tady to uzavřel, máme 3:50. Já bych se s tebou rozloučil, Vítku, rozloučím se i s tebou, Petře, se všemi našimi posluchači, se všemi čtenáři. No a uslyšíme se opět za týden po 19:00 v pátek. Opět probereme aktuální témata, opět se uslyšíme. Takže do té doby vám přeji krásnou dobrou noc. Já bych jenom doplnil, že pokud budeme mít je čip, který budeme mít, tak samozřejmě se do toho auta třeba ani nemusíme dostat. Stejně tak jako třeba do našeho bytu, pokud bude zámek na čip, protože jsme třeba něco nezaplatili, anebo zase z bytu ven a tak dále a tak dále. To je samozřejmě i v návaznosti s dalšími v úvozovkách technologickými vymoženostmi. Tak, to bylo všechno. Já taky děkuju vám, milí posluchači, paní Ivetě, Danovi, Marii, Haně, posluchači ze Slovenska, posluchači z Arizony a tak dále, dalším jménem i bezejmenným, kteří nás posloucháte, kteří nás sdílíte, děkujeme vám moc, že nás i propagujete mezi vašimi přáteli, kamarády, známými i na sociálních sítích. Já se s vámi rozloučím. Petře, děkuju moc za vysílání, VK tobě za informace a my se budeme těšit opět příští pátek od 19:00. My samozřejmě v rámci Svobodného vysílače jsme s vámi 24 hodin denně. Takže zdraví vás, Vítek, a přeju hezký večer. Díky, Petře. Díky oběma, jak panu VK, tak tobě, Vítku, no a já pochopitelně děkuji všem, kdo jste nás poslouchali a rozloučíme se jednou písničkou a uslyšíme se z Midgardu opět zítra v 17 hodin. To je vše a předáváme dál hned po písničce. Mějte krásné, dobré snění a přemýšlení.